Hey there lidstvo, ale vychází nám to krásně, ten čas je 22, 22, 2023. Dne 1. dubna 2023, aprílový den, jo. Doufám, že jste se dneska efektivně vyhýbali internetu a nenachytali jste se na žádný ze žertíků, který po vás internet poházel, protože nebylo to úplně nejtěžší. Na několika jste se museli i zamyslet, abyste se na to nechytili, ale Jinak, jinak to bylo značně přežitelné. Nyní aktivuju tento frame pro talk show. Garant ti dal zavrat, ještě tento video neviděl, mám ho přichystaný. Přichystaný v svém seznamu. Waiting to play na svém osobním browseru, takže konzumace videí bude následovat až po tomto streamu, který bude kratší o ražení, přece jenom bude tady půl jedenáctá za chvilku, ale Podíváme se na to DNDčko, co říkáte, protože jsem byl na dnešní večerní projekci od 17.30. Film má dvě hodiny a čtyři minuty, asi tak. Jo, jo, Vampé, o tom Arčově vím taky. Ale vypadá to, že Reynor a Vic jsou připraveni vevojšloby, tak to rozebereme s ním a doufám, že nebudeme moc ubíhat do tématu, jinak se mutnu a budu o tom mluvit jenom já. Gentlemen? Mentogen. Mentorgen. Mělom, mělom, mělom. Mělo. Tož, chlapci, jsem asi teďka jediný, kdo na tom D&Dčku byl, nebo jste mě ještě někdo stihli dohnat? Nope, já ne. No dobrý, tak uvidíme... Já dneska většinou neprospal, protože mám mezi nočníma a druhá noči mi teďka začala, takže jej. Jej, takže ty jsi auf Kancel, rozumím. Multitasking. No, auf uh, House Council. <laughs> ano, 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 jsi na takzvaném homoušovi, home office. Rozumím. Thank okay. you, thank you, thank you. To jsem nevymyslel já, no to na mě je Ale používám to, protože se mi to líbí. Hi, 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 hi. Ha, jo, a to samozřejmě. Šedí, šedí. To, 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 to by proto, se líbí homůši. Protože proto, jsme se tam potkali před kinem a pokyně. Tak si to rozuměme. Takže, takže, takže to by se líbí homůši, jo? Oké, okay, píšu si. Why are you na start. tebe, Uganu na tebe, bratře. Uganda turbo based. Takže... Hmm pojďme si to rozebrat, já si tady otevřu taháček, abych přesně viděl, kdo, kdo vlastně za tím filmem stál. Dungy und Drage. Brandon's AK factory uses child labor by operation donut. Ja, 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 to je, nezapomeň Rejnore, April First. April. Ano, April. ano. Ty, hele, jak říkám, většinou jsem prochrapat, takže já tady teďka uh, pro, rozklikávám veškeré notifikace, abych zjistil co, kdo, kde postnul, tak to hlavně nekoukej, teďka, teďka pojedeme, teďka pojedeme, takže děničku, kdo zatím stojí? John Francis Daly a Jonathan Elm, oh no, Goldstein. Anyway, Shalom. Šabat <laughs> <laughs> Takže, první důležitý věc je pro mě uh, spolukolegy z Baldur's Gate Univerza, čili Sword Coastu, Forgotten Realms. Ano, odehrává se to ve Forgotten Realms, odehrává se to na Sword Coastu a i jinde, je tam hodně lechtání na koulích, co se týče tohle týhle tý části D&D světu. Hnedka na začátku, jak se spustí jak se spustí, really, jak se spustí uh, úvodní obrazovka, tak se tam zoomuje a tam je, je tam vidět Icewind Dale, Baldur's Gate jako takový. značná část filmu se odehrává v Neverwinteru, takže jako koule byly lechtány. Opakuji, koule byly lechtány, takže je. Yeah. Takže v první řadě pokud jste sledovali veřejný publikace o tom filmu, jak se o něm psalo a jak o něm samotný režiséři a nějaký krumemři psali, tak to naprosto můžete ignorovat, protože uh, ty emaskulační věci tam zase tak. Dobře, místy z Krisa, Pine, Krisa Pine tam opravdu jsou. Je pravda, že ten člověk jako herec ze sebe strašně rád dělá. debila, dělal to i ve Star Treku. Těch špatných, těch nejhorších, nebál bych se říct, ale. Těch filmových? I... Hello, Vampus? <laughs> Já, to filmovej... z realizu, musím se to ukázat, ne? Ano, ano, ano. ano. <laughs> e, co si stihnul slyšet, teda? Všechno. E, jenom ty kusy z toho streamu, já jsem to teď měl zapnout něco mu kvízo, takže povídej. Dobře, dobře, dobře. Takže rozhodně to není tak hrozný, jak to všichni lidi, co na tom pracovali, prezentovali. A ten film je perfektně koukatelný, v pohodě. Předem říkám, že to není nic, z čeho bych se posadil na prdel. Bylo tam pár porušení pravidel samotného D&D, což v podstatě to samotném filmu čeká, že to bude, jo. Choreografie bohu je tam naprosto otřesná, což jsem taky čekal, takže jsem nebyl negativně překvapený, jenom jsem prostě povzdychával. Ach můj bože, jo je to takovýto typický fantasy, kde zbroj neznamená nic a tak dále, jo, takže na co se připravte. Armor does not work in D&D, jo, je to prostě jenom ohodnotná věc. Co se týče kinematografie a toho, jak to vypadá, tak je tam pár moc pěkných establishment shotů. Samotné ne město Neverwinter, někdy u nás překládaný jako nikdy zima, protože doslovní překlady mě můžou říznout třeba, tak ty establishment Aj, shoty na to vypadají super, a samot, samotní vnitro městí, jestli to je, slovo v češtině existuje, je točený na reálných lokacích, což je velký bonus. Spousta praktických efektů, samozřejmě ale milion CGI, protože přece jenom mluvíme tady o High Fantasy, Dungeons and Dragons, takže všechny kouzla samozřejmě, nebo 90% kouzel, kde nej, nejdou použít praktické efekty, jsou samozřejmě CG. A... Hmm, ale na to se můžu se zeptat jenom mimo no. to. Když bys to porovnával s kouzlama ve Warcraft filmu, kde se často říkal, že ty kouzla byly jedny z nejlépe udělaných, co jsme zatím viděli, jak bys to hodnotil? Tom Warcraftu byly hezčí. Hmm. U, jenom jak si vzpomenu hmm. na, na, na tu zeď a na, na Mediva a jo. jeho čáry fuky. Warcraft určitě měl Warcraft víc fanoušků, co na tom dělali, protože když si poslechneš behind the scenes k Warcraft filmu, kromě hmm. Trevise Fimela myslím, který tam byl prostě jenom haha, já chci nechat zaplatit, tak skoro každý jeden byl buď masivní fanda Warcraftu, nebo po, v té době Warcraft aktivně hrál. A to mluvím i o hercích, jo. Zejména člověk, co hrál Doomhamra, myslím, ten Australák a... I člověk, co hrál, myslím, Guldana a tak dále tak dále, jako vovka vovkařů, ať už strategickářských, nebo jako vovkařů, jako kovaných, tak jo. Čili, v žádném případě ten f, film nevypadá vizuálně špatně, ale když to třeba kinematograficky srovnám, ale se napiju. Dneska pijeme Lager Killebrier Kaiserdom. Tak... <tějí> přesně tak, Potion Vixy. Tak... John Wick je mnohem hezčí film. A to se odehrává v reálném světě. Mluvím o barvě obrazu, mluvím o kameravorku, mluvím o expozici, mm -hmm. mluvím o establishment shotech, tak opravdu z toho D&Dčka jsem si podnes jenom čas z Underdarku, a ano, ve filmu je Underdark jako lokace, vy co nevíte, je to doslova takovýto podsvětí, doslova Elder Scrolls to ukradl svým, jak se jmenuje, uh, Black... Black Reach. Ano, Black Reach z Elder Scrolls je ukradený z D&Dčka právě un Under... kurva, Underdark... Já se v tom ještě zamotám v těch univerzách, to bude nádherný dneska. Že to tam vypadalo dobře. Jinak, co se týče, uh, co, čeho tam bylo samozřejmě málo, je to Dungeons and Dragons a neříkám, že tam no drag není, jsou tam draci, je tam několik draků, ale mají minimální screen time a minimální počet bestií. Jo, je to, Humano, hum, humálně centrický, takže je tam asi nebyl budget, minimální počet fantasy mm. A co mě jako největšího dwarf Enjoreja Jera naslal, nasla, nasla nejvíc, ve celém filmu mm. je jeden trpaslík na zhruba 10 vteřin. A ještě trapných 10 vteřin, musím říct, jo. Takže to není dobré. Za ty protože vypadal fakt mm. dobře, ale byl tam jenom 10 vteřin. A ještě ho strapnili. Za těch 10 vteřin. To okay. bylo nejvíc cool, co se týče vizuálního provedení kouzel, tak nekromancie. Nekromancie v celém tom filmu má tam velkou roli, a samozřejmě kalcium je cool, je, má tam komediální momenty nekromancie, a samozřejmě main plot point je skrz nekromancii. A nekromancie prostě bude vždycky, když je pěkně udělaná, jakože v tomhle tom filmu je, je super. V celém filmu, a to mi Honza, jestli, jestli je v chatu, dá za pravdu, se, se, málem posral smích a celý kino se málem posral smích. V obsazení bylo zhruba, tomu, 30% kina, protože v pár dubkách fakt jako nikdo do kina nechodí, je to divný. Ale promítali to pětkrát denně ten film, takže, je, je sobota. E, nebudu to spojovat pro ty, co tam budou, ale stane se glitch. Stane se glitch a ten glitch způsobí jistou věc. A, a jako já double no. dare you, abyste se přitom nechechtali při tý scéně, já, já jsem jako tlačil slzu, jak jsem se, checht, jak jsem se dusil, abych neřval přes kino, jak, jak jsem se chechtal. Takže v jednom místě v tom filmu jsem vyložen jako málem prasknul smích. protože jsem to totálně nečekal a málem mě to rozsekalo. Ty, co už to viděli, asi vědí přesně, jakou glitch scénu myslím. Jesus Christ, to fakt jako křeč, vertek, slzy ve očích, prostě červená hlava. Pff, to se povedlo. Mm. To nevodolal nikdo. Co se týče audience, tak jsem tam značně zvyšoval věkový průměr. Samý teenager to bylo a pokud pokud někdo starší, tak to byl rodič v doprovodu set teenagerů. To bylo hodně junge. Tak, co bychom k tomu ještě řekli. Uh, nepůjdu na to znova, myslím, že mi to stačilo. Na John Wicka půjdu po třetí příští týden, protože musím. To je prostě, musím. It has to be done. Je to superiorní film, snad ve všem. I v, i v tom simplistickém storytellingu. Oni se tady ten storytelling pokusili udělat zhruba tří vrstvej. Má tři vrstvy ten storytelling tady a říkáte si, I don't care, já chci jenom vidět DD. Neříkal jsem si, zajímá mě ten váš příběh, říkal jsem si, zajímá mě, ukažte mi víc toho DDčka, což bude asi největší problém tohle z toho filmu, že mě fakt nezajímalo ty motivace těch postav, který naštěstí napsaný jako byly a tam, nebyl tam žádný charakter break, byl tam nějaký teda minimalistický charakter development, ale co, co stihnete, že jo, v jednom filmu, dá se to stihnout samozřejmě v jednom filmu za dvě hodiny udělat pořádný charakter development pro partu pěti, si počítám správně. Udělali tam některou magii a některý charakter je absolutně šíleně overpower, co jsem taky přemůřil teda v oka. konkrétně se tam objeví jeden paladin, který ho nebudu jako víc popisovat, abych nic spojil, který je tak brutálně overpower, že se říkám, který pravidla D&Dčka používáte do prdele, cože? Jakože to se tam už jsem jako ani v okči nemohl přiměřit i jako v rámci toho, že to je fantasy film. Ten, ten byl moc, ten byl moc jako to. Je... A jeho charakter šu... mimo jiné nesmírně... pod Armor, pod Armor level Merisu nebo ještě ten, Jako jo, uh... doslova Peraldor Dragon a podobně. Protokol. Doslova perfektně dokonalej paladin nesmrtelný, nezranitelný absolutní moralista, což často paladini teda jsou, ale brutálně autistický, jakože nulový sarkazmus, necha, nechápaj, nechápající z ironii, nechápající sarkazmus, ještě se na to byl by ptá prostě mega auták. Sounds like no. Dorn. Nebo Lionel basically, ro, basically Rogel Dorn, kdyby byl černý. To je samozřejmě. Jo, tak dobře, ať to jsme tam rovnou. Ten svět není uvěřitelný ještě z toho. Každý univerzum, ať už mluvíme hmm. o D&Dčku, Forgotten Realms Roberto Howardovi a Hibory třeba, nebo o Pánu Prstenů. Každý hmm. fantasy univerzum má nějaký základy v realitě. Konkrétně tady žije o Sword Coast, Neverwinter, několikrát zmíněný Baldur's Gate tam, samozřejmě, protože na mapě bylo fyzicky vidět v tom filmu, tak jsou z evropský a severoevropský mytologie. A když vidím, že ulice Neverwinteru, což je přístavní město, pravda, jsou jako moderní New York, tak tomu prostě nevěřím. Já to řeknu takhle, je tam víc nignogů, než trpaslíků, než elfů, prostě obyčejných lidských z basketbalistů je tam víc než elfu, trpaslíku, týflingu, je tam celý jeden týfling, je to jedna z hlavních postav, nebo vedlejších technicky to, protože tam má menší screen time než třeba Chris Pine. Mm. Chápete to? Vidíš to? Evropskou stavbu, evropský chrámy, evropský všechno, upravený do fantasy smyslu a teďka Yo, what's up? Kdyby tam hrál hip-hop, tak tomu uvěříš prostě. Protože jako, Přesně tohle, to měli masivní problém. A říkal to i Shad a krásně to popsal. Pardon, že vám musím připomenout tu travestu, že existuje. A nebudu mluvit, nemyslím tím Rings of Power, což samo o sobě teda vydá za dost, ale myslím ten prequel k zaklínačovi, Blood Origin. A to přesně bylo. Vy jste viděli to je město, který má určenou kulturu, založený na reálné kultuře a teď se podíváš na populaci toho města. Jak chceš. A Dám právě příklad, když teďka máme rozehranýho konana, Hyborii, kde máš zase podle reálné historie splácaný nějaký rasy, jako, jako lidský rasy, a víš, že, jak jsme to říkali ze Zergim, že jo, Darfaríci jsou Afrika, je to doslová přesmička, přesmička slova Afrika, uh, Skýtové mm -hmm. jsou Egyptiani, Akviloďani jsou řecko a každá etnika tomu odpovídá. Tady žádná etnika nic. Prostě lidi jsou namíchaný všude, všude, všude všichni stejný. Všichni, všichni lesní elfové v tomhle filmu jsou z Brooklynu. A jediný vysoký elfové, ty dostali stejný treatment jako trpaslíci, jakože blondiáci vysoký, taky zhruba 10 vteřin screen timeu. A ani slovo z nich nevypadne. jsou tam jenom jako backdrop. Takže, Takže elfové zažívají večer moment. Uhum. Doslova jsem si vzpomněl na první sezónu Netflixáckého večera. když jsem viděl, že všechny, zejména v posledních scénách, všechny lesní elfové jsou e, pigmentově nadaní, řekněme. Jsou, jsou melaninově objemný. Tak, tak. Hej, hej people. Takže jestli vám Vy vadí tohle, to, jakože to... mě, to, jako, mě to vadí vždycky, protože vím, na čem jsou často ty kultury založený, tak říkám, ty, tohle tam nepatří. Protože když si vezme. To je jako kdyby si prostě řekl, že kdyby jsme šli do světa Howarda a měli prostě kmen Simerianů, což je jako na nová mm -hmm. rasa, že jo, prostě lehce opálený, ale white people a mezi nimi prostě Afričan. Ne, tam řekneš, ne, to je Darfariec, to není Simerian. A už jeden, víš co? A samozřejmě, máš, že jsou... Hyboria je dark fantasy oproti, oproti Sword Coast, což Když to fantasy. otočíš, tak, by, tak na druhou stranu, ano, je divný vidět bílí lidi v, ve vakandě. Přesně tak. <laughs> Myslím, že bylo já, hodně divný, kdyby jsme měli to máš... Zulu film s bělochama. Tomáš to, máš to samý. Vakanda je považovaná mimochodem za nejdiverznější film, jo. Jo, což je zajímavé, uh, protože to toho to, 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 to máš to samý. Jak, jako kdyby uh, vzhledem k tomu, jako vím, jaké tady audience. Tomáš, tak to máš hmm. takto sami, jako kdyby Ulf, uh, Ulfric Stormcloak, High Lord of Skyrim, byl Redguard. Also known as Ano. A vlastně můžeme uvíct, můžeme uvíc přesně perfektně příklad z Elder Scrolls univerza. Khajiit není člověk. Khajiit by neměl být člověk. Je, někde, a jsou tam Khajiiti? mimochodem jako D&D verze Kajitu, se tam objeví. Mají větší screen time než trpaslíci! Sorry, to bylo, to bylo náhodný. Jo, ale zase jo. Redguardy jsou afrosamurajové z, z Elder Scrolls Univerza. Doslova afrosamurajové, když se pročtete víc ten jejich lore a jokudanskou invazi. Já mám ty dvě knížky už přečtený, co tady má Elder takže to mám nasosaný. Dokonce i to, jak, jak byli pojmenovaný Redguard, že to bylo kvůli jedné bitvě, že se jmenovali jinak předtím, ale to není důležité. To samé jako kdyby Nordové ze Skyrimu byli Aziati. A ty byli pod jokudanskou invazí taky že by tam jako teoreticky mohli být nějaký integrovaný, ale Akaviríci prostě by nebyli považovány za nordy, myslíš prostě Akavirec, jokudan a tak. I am sorry to half offended you. <laughs> of course, Vixi. <laughs> ale jo, prostě představ si, kdyby jakožto High Lord uh, Skyrimu, tam seděl třeba uh, ten Dunmer. No, jde, jako ne, vlastně neslýchaný. Tak víš co, bouřný hávy tvrdí, že císařství pracuje pro Talmor, tvrdí, že bouřný hávy pracuje pro Talmor, ale všichni víme ve svém srdci, že Talmor pracuje pro Clintny. A možná Talmorové mají inkriminační důkazy, které dokáže odřít Hillary Clintonu. <laughs> ale všichni víme, že správný Talmor je mrtvý Talmor, ať už jste Imperial nebo Stormcloak. Ta... Indeed. Ale já to rozšířím, jenom je mrtvý elf, dobrý elf, ale pokračujeme. <laughs> <správně. laughs> co se týče teda, dobře, co se týče ESG skore, tak tohle je jedin, dobře, dvě věci, které vám vrazejí do držky ESG je uh, The barvy of lidi, jakože čistě lidi, protože to jsou elfové lidi s ušima, oni, nic jinýho, než to, že jsou to lidi s dlouhýma ušima se nesnažili v tom filmu, což je taky docela lůzrovský. Mm -hmm. A jinak jsou, jinak jsou všichni prostě, říkám, jako ulice v New Yorku, Neverwinter není New York, Neverwinter není moderní globalistický město prostě, není, není. Jo, a Baldur's Gate by byl stejný, to bych plakal ještě víc, protože v Neverwinter Night jsem se nenahrál tolik jako Baldur's Gateu, ale. A druhá věc při ESG je samozřejmě, o chudinky lesní elfové, o lidi z Neverwinteru zlí lidi z Neverwinteru nám kácejí náš, o bože les takže tam bylo kňu, kňu, zachraňte přírodu, kňu, ale to bylo taky jako minuta, možná dvě. A pak... A tam ta je otázka, jestli je to jakoby uvnitř toho univerza, kde to dává smysl, nebo je to rvaný do tebe jako nějaká moderní propaganda. To bych spoiloval, protože Neverwinter je v jiném stavu, než ho znáš ze her. Nebo, nebo s establishmentem týho To je důležitý plot je point, co se děje důle... s Neverwinterem a to, je to... nemůžu spojnout. Je... Tak to jo. potom je součástí příběhu, ale rozumím, že ta kritika... Jako, víš co, je rozdíl mezi tím, jestli to tam, jestli uh, jestli tam rvou do krku, i když to prostě nemá žádný důvod, anebo Neži, jestli, je. anebo jestli to tam je prostě nějak prostě Zakomponovaný v tom. Zakomponovaný do, do storyline. děkuji vám. Přesně je, to, je to, ty, to. Že jsme jo. tam u tohohle z toho rvaní do krku, jak to ten film řeší sexualitou, což je dneska strašně Absolutně ten nic, tam tam zauvání. má navíc plusový body. Good. Protože celý film je o dadismu. Doslova film je o dadismu. Doslova největší okay. motivace Krise Pine je I wanna be a good dad. Takže to, so, to jsou plusové, tam nemám nejmenší stížnost. Chris Pine, i když jeho postava je dork, tak je morálně jako fakt uh, redeemable charakter v tom. Výborně. Jinak se tam bude, budete smát uh, dvou postavám. Dobře, jedna postava, poslední se ukáže jenom jako uh, mini joke na konci, je, jsou tam enjoyeri of Death by Snusnu. A víc to řeknu, to už viděl, tak ví přesně, co myslím. <laughs> death by Snusnu. <laughs> jo, jo, byl, měl jsem v hlavě pár elemental jokeů Rain <laughs> Konkrétně <laughs> textová manželka. Ta, jako vzpomněl jsem ano. si na ty vtipy o textové manželce, ano. Takže tak. Jinak, co bylo asi vizuálně zároveň nejzábavnější a tak, tak to, jak už jsem říkal, jsou ty nemrtví a ta nekromancie je tam. A i ta část, kde nemrtví používali k humoru, tak tam jsem se osmal, tam jako se to těžko tomu, tomu odolávalo. Je tam měli nějaký arbitrární pravidla, na což je je tam i self-deprekační humor v tom filmu, že jako je tam i joke na samotný pravidla D&D, jako proč, proč, je tohle takhle, to zní jako arbitrární pravidlo, říkám, ha, ha, I ha, understood mm. that reference. <laughs> nebylo tohle v jednu chvíli změný v prvním Diablu, kdy si dva kostlivci povídají a ten jeden zmíní, že by neměli, že nemají hlasivky, neměli by mluvit, ten druhý nakousne to, že nemají uh, svaly ani žádný, žádný šlachy, takže by se měli rozpadnout a oni se hned na to rozpadnou výborně, výborně, Vixi, tak tam je přesně scéna pro tebe a týká se tohohle. Oh, nice. <laughs> ale je daleko vtipnější než ty kostňáci v Diablu. Jinak, jako říkám, je tam... Věci, se kterými se tam bojuje, je tam kombatuje tam jako hodně málo v celém filmu, je to spíš jako adventure film, s čímž nemám problém. Jak... Lokací to má hodně, což jsou plusové body, ale... Málo se to hodě na to, že to má přes dvě hodiny. Má to dvě, tady to píše, 2 hodiny 32 na Googleu reálně s titulkama možná, jinak takové dvě hodiny 4 2 hodiny 10. Takže tak. Okay. Říkám, za druhej Watch mi to nestojí, protože tam není jak nemá to re nemá rewatchovací hodnotu, protože všechny ty reference pro fanoušky toho zasazení jsou tam do očí bídící. Protože oni vyloženě chtějí, aby si z toho všiml, takhle to řeknu. Když to znáš, tak to prostě vidíš. A začíná to tou mapou v intru, začíná to Icewind to... že jo? Prostě bych. Když bych to třeba řekl, právě v porovnání, ne zrovna s Jokerem, ale dobře řeknu to, že ten. Tam, když to vidíš po druhý, tak si všímáš více detailů, jo. když bych to John Wick je po druhý, slobem, který není ještě tak... lepší, než poprvý. Film, který je lepší říct, protože ho třeba ostatní viděli více, je zase zpátky ten Warcraft film, ty reference pro ty fanoušky jsou. Já jsem tam taky podíkovaný. viděla se čtyřikrát, pětkrát a stojí to za to. Vím, že tam je stojí reference to to právě to, v tom Warcraft to mám... filmu. Duncan, hmm. režisér Duncan Jones, syn Davida jeho mimochodem obligátní připomínka, hmm. je hrozný detailista a on prostě v tom editu zakomponoval ty reference třeba do rohu mapy na jednu vteřinu, když se tam zrovna budeš koukat, jo? tak tak, tam je těch referencí na provovkaře a pro Warcraft strašně moc. Tady. Tady jsou víc evidentní, takže tam prostě padají mm. jména, padaj, padá tam ikonografie, erby, mm. je, je to trošku, jako trošku forsnutý, až jako, ok, I get it, je to Forgotten Realms, díky bráško, teď prosím film. A zase lidi, co to neznají, to jenom řekl, hm, toto jméno mi nic neříká, pokračujeme dále. Jasno. No a Pepa píše, lokace jsou sice krásné, ale kdyby je tam posládali jinak, tak bych byl spokojený, jenomž mi takhle hra tato nedává smysl. No, to ani asi moc smysl dávat nemá, protože celý ten, celý ten quest a ty side-questy k tomu připojený, který tam jsou, že jo, máš hlavní quest a side-questy, že jo, má to takovou tu RPG strukturu. Tak... Mm -hmm. uh, řekněme, že tam je pár zbytečných věcí, co se dějou. Ne, že by tam jako chtěli něco protlačit s tím, ale je to spíš jako, aby se něco dělo, aby natáhli ten film zbytečně. Co řeknu, nejlepší herecký výkon, to bych se měl říct, má <laughs> De -de definitivně Hugh Grant. Be -be -be Bez komentáře. Jeho charakter Forge je nejlíp odehranej. Bez komentáře. Jo, jedna strašně vtipná věc řeknu. K to, k, vrátím se trošku k tomu Voukizmu, protože já jsem se málem začal smát, ale radši jsem to neřekl. Jo. Chris Pan je jediný bílej charakter. Bílý co je jako v nějaký roli tam z těch z těch kladiasů. Nicméně, to, že chce být super táta, je založený na tím, že jeho backstory, který vysvětlí v podstatě na začátku, je, že si vzal manželku, ta manželka je samozřejmě černá, má spolu černý dítě, která s postupem času vyrostla, ale vybělela. Toho jsi, nebyl jsem jediný, kdo si toho všimnul. No, dítě se narodilo znač, značně melaninové. A v každé scéně, co je starší, když se vy, vypráví ty flashbacky, je bělejší. A já tam sedím v tom kyně a... tím chtěl autor říct? We can cure them, we have the technology. Ne, kdo na to půjde, no, řekněte mi, že se pletu. Ale mě to přišlo strašně vtipný. Tady okay. co Sofia Lilis jak hrála druhý či... So, já ji neznám, tak počkej. Google. Sofia Dorik, jo, tenhle charakter. To je, ne, druhý, jo, ale Tiefling, jediný Tiefling v celém filmu. A taky jediná obyvatelská toho lesně elského města, která je bílá. Actually Ginger, což je super rare. než budu pokračovat dál z zrychem, dobrý je 21, můžu říkat všechno, wood. ale... menší role a radikálně rasistická vůči lidem, jo, jenom jako do dodatek. Obligátní doplněk, jo. Uh -huh. Woman moment. Certifikovaný woman moment, ano. Spíš elf moment, ne? Tohle to už takový. Mm. Technicky za to elf moment, protože to určitě má pochycený od elfů. Protože je první věc, co tam řekne, proč jako bydlí s těma elfama, že si ji vzali k sobě, protože její rodiče nechtěli tieflinga. Kipa <laughs> jako to byl taký moment, jako a tím si, t, tím chtěl autor říct, co. Skrz život zlehčovala ho No, pojde Akorát teda, dobře, jsi... pro, pro všechny kumery v chatu, v tom, asi, asi v tom filmu nosí paruku, protože všechny promofotky jsou s tím, že má chlapskej účest a to je teda absolutně odporný. Jach, A... Takzvaný side cut, nebo jak se mu říká? Uh, ne, no, úplně normální, kdybych měl čelo, tak to samý, co mám já. A. Ah. So já to řeknu takhle, má stejný účet jako Chris Pine v reálu. Po, popravdě Chris Pine má delší vlasy. Asmon Bolt. No Asmon <laughs> Já mluvíme mluvím o, o D&Dčku, detva ne, je to, je to doslova v názvu streamu. <laughs> Michael říká, tak Tiefling je doslova ďábelský že tudíž je to na běžný rasismus. <laughs> Tiefling of hech. Což je bohužel problém, každá D&D kampaň, každý D &D, každá D&D hra, ať už přímo v D&D světech, nebo třeba Dragon Age, mají obrovský obsah s rasovými poměrama a tady to vyložení jako chybí, kromě toho, že prostě I hate humans. Což, jako, je, Stávět, ta, je tam málo rasového humoru, pro kterýho je dýndíčko slavěný, takhle to řeknu. Do you hate demons? Good. Vem, vemte <laughs> si. Jenom příkladem, půjdu na chvilku venku z dýndíčka. Interakce mezi Gimlim a Legolasem. To tam nic takového yes. prostě není. Jeden z nejlepších rasových guess. humorů prostě v fantasy díle ever. Mm. A pak no, si uděl. vzpomínáme na Divinity Original Sin, kdy chlapeček se nechtěl bavit s Alfem, protože je na že el Elfy žerou děti. A s nemrtvým, protože vypadá, že bubák. I když to není úplně jinak, ale pššt. <laughs> to je ta druhá pravda, no. Ještě, ještě teda, když tady mám otevřený ty herce, teďka Justice Smith hraje Simon the Sorcerer. Ano, ta reference na mě nebyla ztracená. A opět A, nevím, co tím autor chtěl říct, ne? že jediný kladěz v ča jediný čaroděj v tom filmu je černý a krade. OK, hro. OK, filme. <laughs> Nebo jak by řekl, film. <laughs> Jinak teda jako... Chris Pine hraje teda hlavní charakter Eda, celý jménem <laughs> Edwin Darvis. To teda, ten tam má vlastně ten nejvíce redeemable charakter a má největší charakter development. Hmm. Pak tam hraje Michelle Rodriguez, kolik už je, ty vlají pamatuju z Fast and Furious, 44, dobrý. A ta, na ní jsou ty jokey Death by Snusnu, tam hraje Barbara. Hm? <laughs> tam říkám, počkejte, až uvidíte jejího manžela, po, po, poznáte proč. A jinak, Jo, tady je ten autistický paladin, jasně. A that's about it. Jak jako nějaký... Nebudu spojovat záporáky, kdo koho hraje, to si vlastně musíte sami, protože ono to odhalení záporáky jaký chvilku ještě trvá. Na konci udělali malý vokínko, že by možná udělali pokračování, ale nevěřím tomu, protože poslední Dungeons and Dragons film, co byl je s Jeremy Ironsem, který je v tom naprosto boží a je asi 15 let starý. Tam by yeah. asi dávalo smysl, že by to byly takový ty uzavřený příběhy jednoho hmm. filmu a ne nějaká dlouhá série. You picked the wrong house, fool! <laughs> to, to, jsem chtěl říct, že GTA San Andreas první GTAčko, když hraješ za Černocha, první úkol, ukradní kolo. Ano, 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 ano. <laughs> jo, yes. to bylo upozorňovaný nemálo. Co se týče... No. Už oni byli, oni byli tři D&D filmy a ten, ten s Ironsem je z roku 2000! Hodnocení 29%. Hmm. Dvojka byla. Hodnocení 44%. Oh no. Tam už Jeremy Irons nehraje. A trojka byla 2012. A oh god. Ani jeden film nemá víc, jak dvě hvězdičky v A Jestli chceš, uh, jestli chceš kr takové krvácení do srdce a zjistit, jak, jaká je ta degradace značky, tak připomínám, že Dragon Dragonheart má sedm filmů. Hmm. A to je dobrý snad jenom ten první, protože ani druhý si nepamatuju. A vím že ten, ten jsem viděl, vím, že ten, druhý jsem viděl. Vím, že ten druhý jsem viděl a byl špatný. Uf, je, je, to hodně slušný odpad, jako. Je ten čtvrtý, ty děcka v New Yorku a to je příšerný. Oh god, cože? <laughs> Fut, to není oh, tak špatný a... jako Eragon. Já, tím, já, jsem, to, já, jsem, já, jsem, já jsem řekl sedm, co? oni no, jsou asi čtyři, pardon. Eragon film, ten mě, mě osmě strašně bolí. Já miluju ty knížky. A to nejsou ani tak moc dobrý. Já jsem ani nečet, ani neviděl a, a, a asi jsem se zachránil, teda, jo? Je to, je to či, doslova Jako Star, na tu dobu dobrý TV, CGI, je. Je to je tak všechno, no. Na hmm, tu dobu, jo, ale ten film je brutální. Kdo produkoval to nový D&D? John Francis Daly a Jonathan M. <coughs> Goldstein. Shalom. A Paramount Pictures a asi Entertainment Gnome. One. Producenti jsou Chris Pine samotný, Chris Pine samotný, John Francis Daly, jeden z režisérů, Goldstein taky, Ze Foreman, Greg Moradine a Dennis L. Stewart jsou producenti. Dělalo na tom 300 milionů lidí, já se podívám rychlosti na budget filmu, stál je 150 milionů, zatím, zatím vybral 15,6, ale to nahrabou, teďka teď to showujou. Jenom připomínám, že John Wick má budget pouze 100 milionů. Že tohle má o 50 milionů větší budget a má horší kinematografii. <coughs> to víš, CGI je drahý. Peníze je, jsou všechno, no. Takže jo. Mm. Není to špatný film, určitě se na něj jděte podívat. Rozhodně to není tak pěkně koukatelný z kinematografického hlediska, jako třeba Avatar. Film, na který jsem taky nešel znova, protože má přes 3 hodiny, ale to mi nevadilo. Ale je to takový, že mě na tom filmu fakt nezajímalo nic jiného než. Vizuály, tam na nejsou Avataru. reference, ten svět jakoby vychází sám z té knihy, která je o něm napsaná, jako když tě to tak neláká, tak vlastně se nikde nechytneš. Jo. Já to řeknu úplně jednoduše. To DND já na ten film šel, protože to je D&D, ne protože tam je Chris Pine, který ho znám jako herce, ne protože tam je Hugh Grant, protože ho znám jako herce, všechny ostatní yeah. znám minimálně, nebo vůbec. Já myslím, že to Avatar. Avatar, no, No to, to platí ale taky. Tam jsem, dobře, tam jsou herci, který znám. Hmm, hmm, Sam Worthington jako znám, že jo. Je to, je to pol, Poleno, je to Mason, že jo, z Black Opsu. z Call of Duty, ale byl tam taky Steven Lang, že jo. Steven Lang je gigačat mezi hercem a to. Naprosto, ale v tom D&Dčku, krom Krise Pajna, jsem neznal takřka nikoho, kromě Hugh Grant. Ano, Hugh Granta zná každý, že jo. A já jsem našel, protože uh, já jsem nevěděl, že to je v Sword, Sword Coastu, do té doby, než jsem viděl Shadow video předevčíre. Pak jsem řekl, OK, asi na to musím mít, protože Baldur's Gate. Vidíte, tam není, jenom nakreslený je na mapě a je zmíněný asi pětkrát v celém filmu, ale hej. Baldur's Gate univerzum, no. Takže okay. tak, no. Stačilo mi, ale není to, není to špatný, je to dobré. Neříkám, že je to skvělý film, to v žádný případ, je to OK, je to OK. Neurazí. Takže Vox rozhodnete. Machina vítězí jako na Ale až si sedneme a budeme rozebírat tu Vox Machinu, ta je superiorní takřka ve všem. Vox Machina je fanouškovský projekt, jak vyšitej. I když tam, řekněme, ty Vouky z spaly víc do té Vox Machiny, Jsou Jsou tak víc. Víc. ten screen time je mm. minimalizovaný. Oproti je to tomu hlavnímu, kvůli jako čemu Hunter na To je parenting. No. ten the parenting má ještě menší budget. A, a, a je oficiálně sponzorovaný World, of, World of Darkness, pokud vím. Ha, Hunter to, the Parenting. Part. What is budget? What, what is budget? <laughs> Shoestring budget. What is budget in Sweden? No, takhle, Hopi, takhle vzniknul, hopa, takhle hopa. vzniknul, myslím, že Who Killed Captain Alex. Jediný budget, co do toho filmu, v tom filmu je, doslova byl pár dolarů za koupy kamery. Ano, no. Budget je doslova to, co jsem si koupil, co to točí. <laughs> a přece se točí. Oh. Mezitím, helsíčku. Hop, takže tak, no. Myslím, že bude mít moderátní úspěch a jestli natočí další, tak na něj půjdu taky. Jestli budu pokračovat s charakterem mám, vůbec mi to nevadí. Oficiální uvedení je 30. března, no, tak v, Česk v Čechách začali vysílat včera, no, takže málo lidí to zatím stihlo vidět. Tím pádem na open, opening day, jako opening weekend, sobota, tam bylo hodně málo lidí, teda. To si To si povíme. Když se na to ještě zeptám, tak pro jaký publikum myslíš, že ten film je jako dělaný? Teens. Mm -hmm. Vidím to na teens. Mm -hmm. Mm -hmm. Eh, Takže příběh příběh je jednoduchý. jednoduchý je to vůčeně, Řeknu to takhle. Příběh je jednoduchý, není to komplexní, nemusíš nad tím přemýšlet, dialogy jsou jednoduchý, dobře se mm -hmm. to sleduje, je tam zbytečně hodně flashbacků, teda to přiznám. Eh, mluva mm -hmm. je jednoduchá, nepoužívá se tam staroangličtina, většina herců jsou američani. Hugh Grant samozřejmě tam má Marvels british accent. <laughs> a je, je, hele, z tohohle pohledu je to simplistický film, jo, ale nemám fakt problém s, s filmama, kde se mluví jednoduše. Kurně John Wick je nejlepší film, co jsem letos viděl, a tam se uh, Keanu Reeves tam má 380 slov v tom filmu, jo. <laughs> nikdy to stačí přesně. Yeah. A boha... Yeah. A častokrát to je. Yeah. <laughs> <laughs> Takže tá. A požítám, že když tak řeknu znalost původního materiálu, co se týče videoher, tak je pouze bonus, když to řeknu Je to, je to bonus, můžeš se na to podívat na, jako one film, samozřejmě asi nebudeš vědět, proč je Neverwinter jako město významný, co to je Sword Coast, co to je Forgotten Realms, jak ta magie tam funguje byť oni sami ty Paralela párkrát porušují, takže myslím, že vůbec nepotřebuješ být znalej. Takže doslova jako Warcraft film. A nevím, z jaký edice to vychází, pro poslední D&D, co jsem hráli je Baldur's Gate 2, což je dva pětka enhanced, že jo. Pravidlo. Pravidla, hmm. myslím. Christ in Old Christ in Old Bioware, in Bioware indeed. Ray Muzika a Greg Grez, Zesčuk, nejlepší RPGčkaři našeho věku a následujícího věku, protože nikdo je nepřekonal zatím. Um jak říká, že ten film je dělaný pro hráče dračáků. No když vidíš ty reference a to omíchání se kolem toho, samozřejmě. Hráč dračáků to tam uvidí a bude to appreciate to Ale myslím, že klasický boomer, co na to vezme svoje děcka, protože haha fantasy film, myslím, že bude spokojený taky. a jakože jich tam bylo pár v kyně. Uvidíme. Hmm. <laughs> ano, v četečku se budget utrací za Cox a zřádlo. <laughs> no, myslím, že neutratili, já myslím, že tady ten budget šel hlavně do několika herců, který jsou jako zbytečně drahý. A do CGI, pro CGI je tam hodně. Hodně CGI tam je. No? Hmm. Praktické efekty právě taky právě. dost, kde šli využít praktické efekty, je taky udělali, což jsou plusové body, ale je to přervaný CGI, někdy je to je zbytečný, mi přišlo to CGI tam. U CGI se asi shodneme, že občas je to spíše na škodu, než ku prospěchu. Bohu. Zdravíme celý Marvel. CGI na zvracení. Ale Victoria Alonso byla co? Vyklepnutá. Zeřízení speciálních efektů, mrtka. Moji Fun či. fact, všechny fightseny jsou zbran... že... Pepa říká, že všechny fajsty jsou správně podle pravil DD a s tím tedy hlavně si čas na jedno kolo pořadí iniciativy. Jo, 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 myslíš, taking turns to a tak. Jo, no, tak samozřejmě. A říkám, ta choreografie byla špatná. O bože, ta choreografie boju byla špatná. Jako ne, no. Ne, ne, ne Bohužel, nejděte na ten film, abyste si mysleli, že udíte dobrý fantasy bitky. Protože jestli něco v tomhle filmu neudíte, tak to jsou dobrý fantasy bitky. Oh, God, no. It's terrible. Je tam i nakousnutá velká bojová scéna a zmizí dřív než začne, takže tak no. D&Dčkaři by na to jít měli, rozhodně, těch referencí je tam hodně, mnoho. Ono no je to asi přímo ně cílený z jak si všechno říkal no, takže je otázka, se to píše, jak moc no. velký úspěch to bude mít no. <laughs> Utlouklo to Shazam, zatím to vypadá, takže jo. Aha. Já už za mě trash, takže. Ten první nebo druhý? Teďka ten, co vychází, ten. Uh, co to je? Wrath of the Gods, jak se to jmenuje? Shazam. Fury of the Gods. Ah. No, don't care, sice zaklíva je, jelikož jsem sledoval celý seriál, čak, tak ho mám rád, ale je tak asi jako úplně, já ho nepotřebuji jako Shazam vidět. Navíc je to ten typ superhrdiny, který se nevěnoval absolutně žádnou pozornost v komiksách či filmech, takže. A žiješ. Je to takový ten super který jediný jeho, jeho cíl je být relatable. Oso jest. Dodám pár Aha. věcí přímo z kino zkušenosti dneska v Pardubkách, jelikož jsem tam na John Wickovi podruhý byl ve středu s Michaelem, v tom samém kině, mm -hmm. ve vedlejším sále, tak projekce začala správně ve 17.30 a reklamy trvaly 18 minut. Mezi reklamami, mimo jiné, bylo no. i náborové video ke spojařům armády České republiky. Takže spojaři měli doslova recruitment ad tam. Vzhledem k tomu, jaký bylo publikum na DND, si říkám, uh, jste si jistý, protože tam byl, já jsem, říkám, značně zvyšoval věkový průměr. Byli děcka, ty vole. oni dostali I'm Oni dostali <laughs> recruitment ad na ACR, na spojaře a kybernetickou bezpečnost. Je úplně jasný, že to je boj proti dezinformacím, to je kybernetická bezpečnost! Co ty víš třeba rozvětší k nástupce? To Tohle byly vyloženě statiky, radary a tak, no. i sniper na Facebook. návodová re-reklamadováče je o to vtipnější, když ty už si svoje tourovdu ty měl. Fuck I'm old. Uh. Nelegejte ne, se problikávání té kamery, ono jí nějak vadí, když mám otevřený Gilded. Ne, Nechápu proč, takže já. já, nem, já Gilded nemusím. zlobí, jo, říkáš. Ne, ne, web, webkamera si občas myslí, že by jako měla zabírat něco jiného než webkamerování. Necháme to být. A... <laughs> eh, ohledně Dračího srdce nejlepší je první. Nedávno jsem viděl pátý díl, vůbec to nenavazuje. I don't care. Uh, správně, jo. Jediná zajímavá exactly, věc v tom pátém exactly. díle mám pocit, že je kdo uh, Picard. Uh, jo, Patrick Stewart tak, tam hraje. Aha. Tak, Aha. Jo, ne, on tam dabuje draka asi pět minut, takže to je všechno. A, jo, a, pět ah, yes, yes, minut. A, vystoupení Patrika Stewarta ve franžíze, To zní jako Elder Scrolls oblivion. Ježíš, mě si připomněl, jako... on na ty videa tenkrát ještě dělal reviews. Uh, Dishonored Wolf? Pamatuju si, že na to říká přímo hlášku. Patrick, how much money do you fucking owe? <laughs> Ko, komu dlužíš, že do toho lezeš? Počkej, Oblivion ještě není tento nejvíc, ještě byl v Duně. V té původní. A no v David v Duně byl... Hrál Duncana Idaha? Ne, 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 on hrál toho, Swordmastera. Uh, jo, no, Gurneyho, Gurneyho hrál. Gurneyho Haleka. Hale hmm. Gurney Halleck, no. A ne, p, j, j, jak tam stál ve, ve, ve futrech, mopsík pod paží, po podrou paží po druhém paží u, ta RPG dvojka a for you later. Já no, bitva o Arrakis, můžeme se těšit zhruba za rok v Denny Villeneuve, snad. Duně. Yes. We'll see. I like sand, it's coarse and dry. <laughs> <Sáně pípí. laughs> Tak, určitě se ptejte dál na ten film, no, non-spoilerové věci samozřejmě. Jestli chcete něco konkrétně vidět, i, i jako tady na vojsu jak jsme, jestli, jestli vás to zajímá, jestli jako asi, asi byste na to měli, tu udělat si obrázek sami. Není to film, ve kterém řekl, ty vole, to byl takový, trash, vůbec na to nechoďte, ušetříte si čas. Ne, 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 myslím, že to za to stojí, byť je to takový hodně. Spousta momentů je tam prostě. Zerk, ne. tak by ti řekl víc, protože Zerk to viděl a docela to opěvoval. Říkal sám, že to je, nebo z toho, co psal, tak říkal překvapení roku. Překvapení že možná, překvapení možná jako pokud moc. si nic neočekával. Já z toho teda na poslazený posazený fakt nejsem. Kostým je good or bad. E, To zbroje, je extrémní no. polarizace. Řeknu takhle, zbroje některý byly OK, některý otřesný. Třeba ta paladinská zbroj, byť byla hroz, hrozně dekorovaná, tak nenositelná. Jo, byl to pravděpodobně nějaký... klasický fantasy problém. Typický fantasy problém. Helmy nefungují, samozřejmě zbroj nefunguje. Kostýmy družiny nezajímavý, obyčejný. Největší drip tam měl opět Hugh Grant. Ten měl prostě šlechtický hadry. Několik variant prostřídal v celém filmu. Ten měl prostě nejví, ten měl doslova drip. Jinak kost, kostým departmentem. Plebové měli plebejské věci nezajímavé, málo barvy, co se týče samotného oblečení. A to já říkám, ale když někdo dělá fantazy, který je středověkem nebo realizaci inspirovaný, yeah. tak si prostě usmyslí, že všichni musí vypadat oliv olivově až bahnitě. Protože e, středověk byl strašně nehygienický. Mezitím jsme se tady s Vixem před půl měsícem bavili o tom, že už Sumer měl vytápěn, vytápěný lázně a myčky na prádlo, ale okej. Okay, no. Ano. Vždy a a ještě měli barevný krásný kachlíky, kterýma má pomalu každý barák. Vyš i štařina brána. No. A zároveň no, je štaru, ta, jedna taková věc, když se nad tím ještě teď zamýšlím je Všichni dělají právě takový ten bahnitý středověk a pak si prostě pustíš zpracování filmový pána prstenů. Tam ty barvy jsou jako v mnoha ohledech výma prostě cestování jako adventure, kdy prostě čtvrt roku stráví někde cestování přes kopce. Tak ty oblečení jsou fakt jako kreativní. No, ti si žijou do jako bohatá anglická spektáka. Jako já já jako... si myslím, mě by zajímalo, do, do jaký míry je to taková jako urážka inteligence diváka, že by nebyl schopný prostě rozeznat rolníka od šlechty nebo od měšťana v téhle době, což mi přijde, že je blbost, protože to rozeznáš stejně. Jo, tam ta pestrost byla obrovská. A tak vezmi vyšívání, třeba, že... prošívání. Jo, vezmi si třeba, že právě. Bilbo a Frodo jsou mm, jakoby nejvíce echt šlechtická rodina, nebo nejbližší k šlechtický hodině v, ho, mezi hobitama. Ale tak když si vezmeš hobity stvárněný jako... v Jacksonově trilogii, tak jsou doslova v oblečený Ten jako North kým. FC, prostě venkovaní ang z Anglie. Svetříky, proší, prošívaný vestičky, kabátky, rádiovky, dýmkatány, jako, dýmkatány. tam dým ta hezká kombinace hnědé, bílé, červené, jako není to všechno takový jsem se v bahně a v tom chodím. V tom, v tom dobrém slova smyslu, myšleno. Je, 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 je rejno, já se to <laughs> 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 No, co, to jsem co, říct, že... Pestrý, pestrý jsme chtěli říct. <hý> tak, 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 tak. No, to, Takhle to přece dělá moderní Hollywood. On dá málo barevné oblečení, protože to potom vynahradí tím, že eh, spory... já ne, já vám, nevím, já vám, co říct, já vám, co chceš říct. Ano, vynahradí to jinýma barvama. Ano. Zamění barev, nebo nic říkat. Ne? <laughs> <laughs> Careful, <now>. ha-ha. <laughs> <laughs> my Vixies, stále máme svobodu slova. Yeah, jo, no, ano. Se chtěl chtělá, není to skvělé? <laughs> není to skvělé. <laughs> hmm. Jo, takže. A ono, jako těch záběrů na ten plebs tam moc není. Jako šlechty je tam docela dost v tom, ale když už tak prostě dirty peasants, no, stereotyp. The so-called medieval filter ano, ba, ba ne, to zase nechci tolik křivdit, že všechno je v, v tom filmu hnědý, to v žádném případě barvě je tam tuna, ale... <laughs> ne takhle, Reynore, ale... <laughs> chybí, chybí, řekněme, rozmaní to sociálních vrstev, takhle to řeknu. Tak, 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 takhle to řeknu. Protože i když si zahraješ, a teď tě nachytám, když si zahraješ Neverwinter Nights dvojku, tak tam ten problém není. Tam jsou oblečení zajímaví všichni. A to je stará hra, která vyšla po prvním Night of the Worlds Republic. Na stejný engine, mimochodem. Jedničku, tam už no se my poznáte, my jednička my je my hodně polygonální. Vidíte, to vidíš, že vidíte, to se tak ona i Lara Croft byla silně polygonální. A, ah, no, Wow! Ah, yes. Pampu svaj. <laughs> no a to je v podstatě všechno, co k tomu filmu říct. Není tam... Nejhorší, nejhorší prokletí toho filmu je, že tam že není ničím výjimečnej. Vzal, vzal si obrovskou značku v obrovský svět, kde lidi prostě dekády a dekády hrajou svoje role a užívají si tu hru. Všema možnýma formama. No, prostě do jednoho filmu nenacpeš. To že můžeš rozazovat. MP4. No, můžeš rozozovat jména, názvosloví, terminologie a bo, bo, kaligraf, kaligrafie, cože? E, ikonografie a všechno, jako do jednoho filmu, to můžeš hrvat do každé minuty, ale, čeho všude, budeš jenom fanta high fantasy film s basic Bitch příběhem, s pár postavama, hmm. který. Buď se s tím nějaký hráč bude identifikovat nebo ne, who cares, a to je asi všechno, no. D&Dčko by potřeboval se dát. Ano, Detvane, proto, proto máme Vox Machina! a je to animáč, takže se tam dá dělat daleko víc věcí. A je extrémně sprostej. a násilný. Also good. I mean, is that bad? you, you don't need to sell it to me. <laughs> ano. Říkáte. <laughs> you že know, buying this game supports the trans genocide. I already bought it, Harry. You don't have to sell it. Nechci <laughs> refadnout můj kopii Hogwarts Legacy, protože tam není žádný antisemitismus. <laughs> Hraju <laughs> Conan Exiles, protože tam je hodně antisemitismu. <laughs> That's why it's a role-playing game. Nebo, nebo, i v neděli bude velký antišemíkismus, Ježíšma, ty, tyhle, yeah, a, tyhle vlastně, ja, už sehnali pět koní, ty vole, já, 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 já tam jednou jdu na rysu. Je, je kompletně ještě, mě, přestavená takže... základna, je tam tu na koní, Jaku... maštala jako kráva, já se tam relognula. A no čo, kurva jest? A víš, co byla největší sranda? Jak dlouho se sral s tím udělat platformu pro tu obrovskou... M, m, obrovský místo na zvířata. A pak zjistil, že to není to místo, kde se vyrábí koně. So <laughs> Oh. Tak to nech stát. Jednoduše, já vím přesně, jaká bude moje reakce, když se tam v tu neděli přijdu, protože já se tam od toho, od konce posledního streamu tam nebyl. Tak já tam přijdu jenom... Budeš to... Hele, bude se ti to... Hele, How, did I get in here? Where the hell am I? ty budeš, jak, ten ta, jak ten zmatený pes. The fuck is this? The fuck is that? The fuck? The fuck? The fuck Hele, is in Já spíš budu Desmond the Moon Bear. How did I get here? The in... end. The end. This was... Hello, Mind Turtle. Hello. <laughs> I have no memory of this place. To se přesně stane. Já se bojím, co se stane, až, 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 až si večer teďka půjdu bouchnout do pár železných tabulek, tyhle. Uh. Hlavně, hlavně. Update jsem jestli udělal po čtvrtku. Jestli z nás, kdo to hraje, ještě tam. Zergu, neloguj no. se tam, jestli tam začne ten raid nebo cokoliv, tak je průz. No ten purge musíme přejít, protože purge má za úkol nám zničit základnu, tak popovažte. se. A... Ne, taky to, nehrajte, když není stream, je. protože zvyšujete purge meter. Nebo jsme tak v půlce. Tak, to je, je dobrý, já jsem to spustil ještě na streamu, ten purge meter. No. Mm. Purge když se nehraje, tak ten Co to v tu upadá. neděli. Co já, já hmm. co, co já očekávám v tu neděli, že hmm. j, já se tam napojím, já tam budu ten svůj level, co tam mám 12, 14. Vampirák Vampirá... má 35, jenom říkám, jo, koukal jsem se na staty. Já já se chtěl říct 50, ale dobrý, tak tak tak, tak, tak snížil moje obavy. Já jsem ten level potřeboval jen na jednu věc, abych mohl stavět ty hezký budovy. je jediný důvod, proč jsem to vyšel. Pak se mě odkud zerk na malou výpravu. Aha. A je. Když řekneš zerk a něco šel dělat, tak to není věc na 30 minut. Říkáš, že se stal Bilbo Baggins, jo? Adventure. Ano, Bimbo ano. Bimbo O sedm hodin později. No, tak máme nejlepší star metal věci. No, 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 no. Hele, to jsem ho ano, zase kročil. Ano, Reynor bude jako Soldier a, Boy, když dorazil jako... do USA po několika dekádách spánku v Rusku. Ano, ano, ano. Pro ty z vás to nevím, boys. Je, jako, já nevím, kdo se mnou vyobchodoval pět lebek za tisíc kousků ocely. Dvakrát. To RNG je prostě... Jsme měli tisíc, tisíc je... kousků ocely? Jo, oni ty opičáci v tom kempu, jak mají ty otroky. Za ty lepky, co jsem ti dal, VIXy, po pěti prodávají takzvaný hmm. supply box, kde ti na to náhodně vygeneruje resursy A méně než 500 to nedá. Oh, Většinou to dává ocel. My ji neuměli zpracovat. S vampem jsme se řekli, že pomlátíme pár, pár lidí, aby jsme si vzali XP a nějaký matroš. A zkusili jsme koupit supply yeah. za ty, ty lepky a dostali jsme 1500 tabulek oceli. Tak jsme začali Jdeme dělat reinforcementy, jak a můžeme pak dělat tí. ty baráky, no. Mě jsem zklamán, očekával bych tabulku čokolády. In facto, žádné tabulky čokolády nikdy nenabízeli. A stardiš kušický. <laughs> no, ein burák máslo. Nein marcipal. No, vidím das zlatý kupon. Ta <laughs> zlatý kupon? Jo, mimochodem, ne, to je spoiler, to nemůžu říct, ale je tam, ten drak, co tam má hlavní roli, ne hlavní roli, jako ten hla jeden důležitý drak, co se. reality to dopod, objeví v tom filmu. Je to jiný drak, než byste čekali. A to je všechno, co řeknu. Je to. Eh, no, násilný odpověď je otázka, odpověď je vždycky ano. Ano. <laughs> je to Vox Machina, nie, překvapím. Ne, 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 Vox Machina, ta, tam jsou ty draci naprosto skvělý, ta konkláva. Ten drak, co je v DD mm -hmm. filmu, je. Oh, oh. Má to něco společného s Argoniany? Ne. No to právě byli ty, ty spíš v tom ty box machině, ten Tak, tak, tak já, se, jestli se tam jinak. Does he like busy? Ten drak neřekne uh -huh. jediný slovo. Uh -huh. Ale jeho přítomnost je... Je... Drakonická. <laughs> Dra ano, drakonická, ano. <laughs> Skalysters. Myslím, já to řekl takhle: dali ho tam jenom proto, aby mohli že to je Dungeons and Dragons, protože hej, Dragon, a oh God. Aha. Oh God. <laughs> já se teď vyloženě trošku bojím, co to bude. Já to nebudu spojovat, ale ten. <laughs> ne je, spoj ne, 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 možná byl pokus o to, ale... aby to bylo komický, a mi to přišlo prostě retardovaný, takhle to řeknu. <laughs> My name is Jess.

fakt válel v tom filmu. Oh, no. <clears throat> oh, no. I'm not, Drug is gonna cock in it. Ne, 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 ne. Ne, ne v téhle hře není absolutně jako žádný intersex, takže to je v pořádku. Is he fat? Very much so. <laughs> uh, not, not just. Nikdy, nikdy se neptejte. <laughs> A not just On vypadá, jako by vybral McDonald's s <laughs> KFCčkem v jeden večer. On vypadá, jako by sebral všechno moudrost světa a nestichý trávit. Ten drak vypadá, jako by Hyundai byla značka, která by měla expandovat do severní Číny. Ten drak vypadá, jako by měsíc byl jenom dolíček na dortu. Ten drak je Simpleset. kurva špekatej! Simply said, he's a tube. Tube. <laughs> A jeho metoda pohybu je FATROLL. <tějí> na vlastně, oh, no, <tějí> Je to drak, který... Je to, te, je to takový typický drak, kdyby draci byli na Redditu a hráli 24-7 D&D. Je to NECKBEARD DRAK! Je to BOOGIE 298 DRAGON <tějí> Go. Ten drak je, je belgická ministrině zdravotnictví, negooglete si bude vám špatně. A ah, Maggie. A uh. Aiden. He chunk. <laughs> ten drak je tak tlustý, že Nurgle mi přišel a řekl brácho zhubni. <laughs> he, he round. Podle toho draka pojmenovali renesanční stavbu Rotunda. Říkáš, kdy, kdyby vykročil tak, tak jeho slyšíš rolling, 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 rolling. Jeho nožičky nedosáhnou na povrch. <laughs> on opravdu ten, se pohybuje kůsta, že rolování. <laughs> on fatroluje, on v tom filmu fatroluje, bráško. Ten, hra, ten drak viděl Dark Souls a řekl si, že je to dobrý způsob modus, modus mobilites. <laughs> Nikokádo, avokádo, Dragonido, přesně. No, no. Nikokádo, Avocado, Dragonido. El Gordo. Ten drak viděl Big Smoke ty vole, třešnička. Na, na, tyvo, na draku na, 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 to v, sátore, v tajný útok, Jo, ten drak, je tak tlustý, že bych ho radši přeskočil, než oběhnu. Věříš, <laughs> ah, se mi připomněl ten AI vygenerovaný. Dungeons, Dungeons and McDonald's. <laughs> Dungeons and McDonald's! <laughs> <laughs> McDragon! <laughs> <laughs> <McDonald's laughs> <laughs> McDragon. <laughs> no. Počkej, to nahlas neříkej, nebo to začnou prodávat za 10 dolarů a bude to mít jeden chleba mezi dvěma kouskama a housky, počkej, co? McNagel. Jako... Hold on. Já jsem chtěl říct, ten drak je tak to jste, že si založí internetový podcast a ukrade peníze z české televize. McDuffy. Ale to není pár. Takže chceš říct, že jeho hmotnost rovná přibližně 1,0 tvojí mámy? Ano, váha toho, váha, váha toho draka zrovna 0,1 tvýma. Číš. <laughs> mm -hmm. ah. I'm not sorry. I'm not sorry. Oh, sorry, never sorry, no. <laughs> Ten drak je tak tlustý, že by uspal černou díru, ty. Dobrý tak, večer. Ahoj, dobrý večer. Hele, zrk, který ten film viděl. To... Ano, Vyčer, ano. Věděl. Tak co, vy vyřešíte tohle, jo a já jsem. Teď, teďka jsme zrovna děl... řešili já matematický příklad auta. výpočtu objemu toho přítomného draka, co tam byl. No, já myslím tak jedno doupě plus něco. <laughs> Je to doupě plus káká, no. <laughs> <laughs> plus kákací kout. <laughs> <laughs> tak, drak, byl to takový tvoje dobit, máma drak, A tak když jsme u toho líbilo, já... Jo, bylo to byl... OK, s prdele, byl jsem na se tam ne... jenom frůl, já, já to zhruba, lechtalo mě to na koulách s Baldur's Gateem, s Icewind Dalem, s těma dle věcma, je to OK film, ale jako nebyl jsem... Byl tam jeden moment, kdy jsem se posral smíchy málem, asi víš který, Zase všichni posrali smíchy v ten moment a jako... No, víc se přiznám, jo, který mi přišli v Dobře, Tým, mě ta, mě... nemyslím teďka tu nemrtvou část, myslím ten jeden určitý glitch, co se stal. Jo, ten byl úplně výborný. Ten, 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 ten mě málem zabil, jako tam se málem prasknul v kyně, no. Jo, tak ne hele ten film je reálně hrozně hezká pohádka a myslím si že to byl taková jako svěží krev jako měli jsme tam i scény které byly točeny one shotem jako akční scény měli jsme reální kulisy měli jsme animatronické loutky mimochodem No říkáš akční scé scény one -shot, to je cool ale ta choreografie byla špatná <laughs> No tak jasně, ale tak jdeš na tenhle film po věkovi, tak ty vole, co čekáš, jo? Jako, sorry, ale byla tisíckrát lepší, než v jakýkoliv Marvelovce, kterou jsme v poslední době viděli. No to je já se na Marvelovky od Endgameu nekoukám! Ah. No a to samý, to samý i humor, který nebyl Marvel humor, ale byl docela, docela takový jako, příjemný, takový normální. Tak Nemrtvá čas jako mě rozesmála přestoupil. a ten glitch, ten glitch jako způsobil přetlaky u mě, <laughs> Jo, Marvel humor je korporátně schválený, víc vidět nepotřebujete. No, jasný. A pak tam byl teda výborný ten Paladin, já jsem si myslel, že to bude nějaký roznejkvinný Ty vole! Ten jeho autismus, ty vole! Ale mě se to docela líbí, mě to přišlo vtipný. On byl tak autistický, bože! Ale bylo to vtipný. Mám. Hele, hele, má v cestě kámen. Ubejde ho? Ne, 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 přes. To bylo zrovna výborný. To bylo takový NPC, on byl doslova NPCčko ale to, to, možná byl i součást toho vtipu, jakože ho byl NPCčko. vampe, jak se jmenovala ta postava ve Star Treku, jak se dává na tu židli v obkročmo? Uh, Riker, Kročmo. Riker vždycky přeskakoval židle. Jonathan Frakes. No, no, Riker Slakes. vždycky šlankem židli. Fluff. <laughs> <laughs> Asserting dominance. <laughs> Asserting dominance in space. Prostě se, sedáš na židli, k opěrce, ne za opěrku. <laughs> jo, přišlo mi nějaká, nějaký upozornění, že se na můj Discord snaží dostat někdo z ciziny. Není to zase nějaké falešné. Is falešné tech kena? support you requested? Je Chicago, to Chicago <laughs> Illinois, <laughs> <laughs> United <laughs> States. Je to možný, nechodí zase nějaký, nějaká poplašná zpráva? Chicago, Illinois, tak to, to bude nějaký nip-nip. On se jako nikdy nikdo cizí nehlásil na mý soukromý Discordy, takže Jo, Pepa má pravdu. Von byl self insert GMK. Jasně, brut a protože byl brutálně overpowered, tak von proved skupinu jakože protože protože von je GM. Jo, má pravdu. Má pravdu. Von byl Ale Dungeon na to Master. když takhle, tak když na to koukáš takhle, tak v tom vidíš ještě více ten joke. Jako jo, ještě. hele, ale ta blbost s tím portálem, ta e, překomplikovaná scéna byla přesně taková kravina, kterou by vymysleli hráči, to se mi jako líbilo, to je přesně jo, a blbost. proč měla do, pro, do prdele hůl stejný zvuk jako Portal Gun? No to tady fungovalo stejně jako Portal Gun, ale do <laughs> Jo, jo, v tom Hádej. filmu je Portal Gun. Jakože <laughs> jako jako Source Engine Portal Gun hádej, když, <laughs> proč tam mělo stejný zvuk. Ne, ten film je prostě hezký. Ten film je takový film, který jsem se v sobotu večer pustit mámě. A, no, a vím, jo, jo, že se Vzhledem k tomu, jaký lidi byli v kině, tak ano, máš pravdu. <laughs> Ale zajímavé, jako, já jsem se bavil, pro mě to byla jako svěží voda, pro mě to byl takovej, ten vejk kocou v botách a tohle, mě to strašně jako, přišlo fajn. Ne, já, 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 já ne, you, ten film, byl fajn, rozhodně, rozhodně, když si vezmeme nějaký jaký poslední fantaz vycházelo, zaklínáč Witcher Vlad, Origins Rings of Power, tak to je nejlepší ze všech tělech. A neměli jsme předtím naposledy Warcrafta nikdy před deseti letama? Cože, Nebo jak by... já nevím, jak kolik je to let, teď jenom há, hážu z hlavy. je dva no, ty, vole, popryt, ty, máš pra, no. ty máš pravdu, Zergu. Poslední, fantasy poslední věc, co je fantazí, na 16. který jsem byl v kině, je Warcraft. Oh. Holy shit. Jeho? Zva 16, tyjo, je to. No, tak Jeho? není to deset let, ale stejně je to strašně dávno. Takže z toho důvodu já z toho filmu měl fakt hroznou radost. Protože všichni chtěli Warcraft. Jako je dobrý, že tady je. Je dobrý, že tady je. To, to rozhodně. Je to to. A hlavně je to taky první D&D film, který jako... Je bude dobrý, mít víc, teda. bude mít víc než dvě hvězdičky na hodnocení. Ur, určitě. Ne, jako Warcraft 2016, měl, že... pánové, bude to deset let za chvilku. No. Je to nechutný, to. Jak... ty vole, ne, ale, kdyby udělali dvojku, Duncan, ne, poslouchej, ten film byl dobrý, udělej další, ten příběh se Kdy jenom bude rozvíjet. Ty to vydělalo do prčic. Udělej Warcraft dvojku. Ty, ty, vole, chápeš to, on ti lechtákou je založená aliance na konci toho filmu. Prostě Dark Portály, Orkové jsou součástí, Azerotu teďka. Do it! Kdy Elder Scrolls? To, to je dobrá otázka, Elder Scrolls Hele, má do produkce tam, já se na to koukám, teďko, Box Office, dali do toho 160 milionů. Dostali z toho 439 do prčic, tak jako... To, se miliardy, to je ještě větší, ještě větší vtipy je právě John Wick, to stálo kilo a už bude za chvilku na miliardě. Já vím si, že všichni by chtěli Artase. Studio Imprey neschválilo všichni. rozpočet na druhý Warcraft. bio. Tak jestli to D&D rozhoupá zájem mm. o fantasy filmy, tak mu budeme ještě vděčný. Ale musí na něj ty lidi jít, jako nemůžeme to nechat bombou, jako chápu, <těk> že, že to věk Zergu, to je ten problém, ten film je specifický fakt pro to D&D, je, je, je pro Je pro no. publikum, ano. Já si dovolím říct, vzhledem k tomu, jak bylo obsazený kino, mm. že to bylo takový, no. jasně byly to děcka s rodičema a teenagery no. až dva, early 20 byl jsem teda v Pardubicích, takže tam je to špatný, tam bylo obsazeno 30 až 50 míst, jo, ale... To docela dobrý. Co slýchám od Garyho a od Shada, tak v těch jako ang v anglosféře jsou ty kina narvaný, takže to může být dobrý. Ažky tam teďka. That face when no Warcraft 3 movie. Nemůže být Warcraft 3, když jsme neměli ještě Warcraft 2. Teď máme jenom Warcraft 1, že jo? Orkové se dostávají do Azeroth to skrze Dark Portal. Mm. Mm. Akorát král Lane měl umřít až ve Warcraftu 2, ale to je prostě Red dejme tomu, no. O to udělali Aspoň zajímavější pro ten film, že ho zabila Gamora takhle, no. Tak dal důvod v tom filmu být. Uh, uh. A vy jste to, kdo z vás to viděl vlastně, kromě Toma? Všichni? Ne, Warcraft, Warcraft jsme viděli všichni, DnD jenom já. A ne, ne, jsme ne viděli to viděli to Myslím to DnD. DnD tak jenom to tady mnoufou. z nás, no. A pár lidí jo, v chat, hele, a pár lidí v chatu tak, počkej, se... tak, tak tak to já se omlouvám, že jsme tady jako vybalili takhle full full spoiler, jo. Ale prosím tě. Je... ten se vybalil nespo... chvilku před tím, Do než slova se Doslova žádnou z hlavních postav, nikomu jsem neřekl, kdo byl reálnej záporák filmu, ani perceived záporák, nic jsme neřekli tohleto. Oh lord, vampíku, co jsi mi to poslal? Fat Malenia. Oh no. <těk> Pořád není tak tlustá, jako ten drak. drak byl rozkošnej. Ne, ne, ne. Ten drak byl pevná bomba. Byl vadnej. Ani nemohl pořádně. No, to je jedno. Já jsem, já, pra, já, právě teďka přijel z bitvy, takže já jsem zrovna, akorát se vylezl ze sprchy a koukám, že tady křandáte, tak Právě jsem se podíval. kámo, kámoši se mnou, já jsem šel sám do a nemohli říct, že měl taky dneska nějakou bitku někde. Teda, možná se mlátil, ani nevím. Nevím, já byl, já byl na prstenu v Brně. Jo, no, tak to nebylo takhle daleko, to bylo někde na jí, u jí hlavy. No tak to je ještě horší. Pro mě teda, je hlava. <coughs> Pro tebe je hlava půl roku cesty, no. Jako. Pro mě je hlava tři hodiny autem, no. Říkám půl roku cesty. No a mě vlastně čeká těch šest hodin vlaku zase. Tam jdeš? Bohužel, Na Budějovicko. No, proto a proto je všechno jezdí přes Prahu. Cool, cool. Já si to vůbec... těším. Dostali jsme další trailer... Dostali jsme další trailer na Mária před tou projekcí ten vypadal už dobře, ano, ten, další, ten nejnovější trailer. Já bych to, to možnost, asi nebude úplně budeš... Pro mě. Asi já bych, já počít. jako, asi bych na to šel jenom jako nostalgie, no. mm -hmm. Bohužel jako, ten trailer já... byl v, češ, v, čeští, takže to bylo otřesně špatný, ale i. A ty jsi byl, na, na dubingu toho filmu? Ne, no má původní znění. Ale no, střídali okay, to no. s dabingem. No, já, byl na dabingu, protože vzhledem k tomu, že jsem potřeboval v 6 ráno vstávat a, a v 5 hodin, hodin, měli pro, uh, buď se mohl jít na 17. hodinu na český dubbing, anebo v 8 hodin v 8 hodin jít na titulky. Já jsem původně chtěl jít na titulky, jenomže jsem si uvědomil, že bych s tou na kamě jezdím do kina přijel třeba v 11. A ještě jsem, a takhle jsem to udělal aspoň tak, že jsem byl 17 hodin v kině, hold na českém dabingu, který byl docela OK, a pak jsem holčel do hospody do deseti, no. no pohoda. Já jsem včera Všeský si hrál klokana. je buď nic moc nebo OK, tak hlavně dobrý, že to je něco, aspoň. How was the kangaroo? Yeah. yeah. It was delicious! Což Kdo není spoiler může? na novou železnou kuchni, protože jsme už několikrát říkali, že máme klokana, a musíme ho sníst. Tak jsme ho snědli. Jsme u toho... Mm, je, už jsme snědli ty koně. <laughs> Oh no. Jo, o tom ne, jsme nech se nech bavili, nech, nechme, že ne. až pustíme zítra stream, tak nikdo to tam nepozná, ty vole, co jste dělali, magoři? My jsme tam nic, postavili jsme tam jedny stáje. Jedny? Troje. Troje, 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 pět, troje ne, čtvere, stáje, pět, pět kraftících pět. stanic, <laughs> celý pozemek <laughs> se rozl 300 o čtverečních. metrů čtverečích. Kraftící stanice si stavil ty. Vampirák má level 35. Počkej, počkej, to, to, tohle já nevím, jak když jsem tam byl na posle, tak on měl kolik, 25? Ale tak já to měl jenom kvůli tomu, že potřebuji nabrat levly na ty třicítkový budovy. to by si stejně nabral, ty kdyby jsme přestěhování, protože tam praští, tam praští škance a vyběhnou ti tři levly. Neboj, prostěhování, o stěhování se budeme bavit zítra, nebudeme yes, tady yes, nic yes, yes. říkat, protože o tom ani ty nevíš. Mně se, se, ani moc stěhovat nechce, mi se tam líbí. Fru, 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 my tam máme místo, se. který je úplně úžasný. Oh, no, Ale. ti, ti praskne ti guma uvidí. na trenkách, až to uvidíš. <tějí> co se, co, to, to se budeme na sobku nebo co? Ty vole, já mám takový pocit, jak si nalovíme nějaký ženský, tak nám praskne guma i na čím smyslu, ty vole. Ups. <tějí> Ups, I did it again. Again <tějí> vampiku? On už, on už po, malý vampír? <tějí> <tějí> a, a... <tějí> Já nejsem wow. villager v Minecraftu, prosím tě, hele jo, já se oh. nemnožím zase tak rychle. A to možná nejsi, oh. ale prodáváš oh. draho. Oh. Co? oh. oh. Like a true big oh. nose specimen. Oh. Nose, nose Nose The nose always knows. <laughs> jako, jseš první člověk, co mi řekl, že mám velký nos, všichni ostatní řekli, že to je to vždycky něco jiného, takže... <laughs> oh, hold on. Dude! He flexin', yo! <laughs> Není to flex. Není to flex, když to jde nastavit v no, ty Mám víš, že jsi fakt velký. No vím, tvoje máma to říkala. Ejo! No tak ví, víš, co ten teleskopický obušek kalený desátka. No. Jo, tenhle zvuk dělala taky. Sakra. Sakra, našel jsem tady. Něco jsem našel. Něco jsem našel. našel. Kadirov poslouchá. Stědli jste ty koně what, did, you found his his trousers Leviathan? Když jsme u toho když vidíte, jak já jsem si pojmenoval koně, tak se asi posedete smíchy, ty vole. Já to. Ale ne. nechal to stejný Ne, Turban ne, Turban mech, počkej, to, je u AC5 verze. Podívej se na to. mám to říct, jak se jmenuje ten kůň? Já jsem, já jsem si je proběh některý, Ježíš Maria. Aha, tak se asi narazil na moje dětský kolo. Jo, na dětský kolo se narazil, no. Stál před svým stolem všichni ostatní jedou do, do, do války a jenom jedu Já jsem do si hlavně kol. před, e, ty Zergovi rehabilitační cedule, co má u Wheel of Pain. Tak ono těch cedulí tam by je víc. Já jsem si no, přečetl dvě. Dům to nemá. Jenom dvě, tam jsou minimálně čtyři. Oh, no, já hovíc. jsem si koně obligátně pojmenoval i protože ne, to musí já, být. Všechny cedule, co, co označují naši pozlemek, končí, končí jednoduchým rozkazem vysmrať. <laughs> to je zloba citace, ano. Ale uh, můj kuň se jmenuje Zazou. Zazou. jako Zazou. z krále? Ale proč? Ne, ne proč? proč? se ne? jmenuje. Tak se jmenoval ten ukradený kuň Razmana Kaderová. to <laughs> oh, je <you> cheeky, oh, <laughs> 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 no, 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 no. <laughs> Jo, tohle je Wood Elfie Zerg moment, jako tohle. Počkej, počkej, já jsem, já jsem z dneška přitáhl nějaký dead joke a musím říct, že jsem ti je posílal. Vampiráku, už když jsem jsem jo, jo, jo. něco psal, ty mě zpomohl. Víš, proč šel kuň do banky? Chtěl si založit koní to. To je extra Ne, může hlava může na může špalek může za tohle. Proč žába skočila z mostu, chtěla se žabít? Dobře, ten mě dostal. Dobře. Dobře. A proč Hummer skočil do vroucí vody, chtěl humřít. Kill me! Já tady pomalu humírám z tebe, ty vole. Ty to je jako ten joke, co jsem vytvářel teď. Das Kringe! Já ne, to, to, to jsem měl v počkej, já si to přeskládám do češtiny, jak jsem to vlastně vymyslel. Jednoduše, pokud tady najednou uslyšíte ráno, tak to bude nejspíš Died of Cringe. Jo, já to jsem se respavnul, je to dobrý. <laughs> to I'm gonna mix myself. Jo, vážnou tváří, to tam ty lidi vykládali, tyhle vtipy, já jsem si to musel zapsat. Jo, běž se stydět, přesně, no. běž se stydět. Neznáším včelaře z Izraele, všechny jejich včely jenom bžidí. Ne, oni mají džihadlo. Jsou palestinský ne, čili. To má Ahmed. A pak byl... Moment, a pak byl když ještě dozví, jako že jeden... Palestinu zjímaní. A byl ještě ten krásný vtip, jak takhle v tom pásmu Gazy, že jo, tam ten muslimák střílí na tu Merkavu, prostě si pet to do ní, jedna raketa za druhou, už nic nemá, jak po ní hází šutry, při, Merkava přijde před ní, otevře se poklop, vyleze ten židák a říká, co pak, nemají náboje, koupili? <laughs> Would you like to buy some ammo? You guys want some ammo? Oh. Would you like to sign my petition? Hi there. Come, sign the damn petition. As I will come to, to your, your house and petition. kill your dog. Oh yeah. <laughs> this can be good for me, but I feel great. This can be good for me, but I feel great. Wait <clears throat> a while and listen. You have quite a treasure in that Horadric Cube. According to Horadric lore, the cube can restore a Horadric staff. You Holy shit, man! You little shit! Is that a fucking Diablo? <laughs> Is that a fucking Diablo reference? <laughs> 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 No a nevím, v jaký době jste to hrál, je teďka zrovna kamarád ten, co pořádal Pátek, Diabola, pátek a... byl nehratelný, totálně. Nezapomeňte, uh, to put... že to byla trojka, ve který Diablo transitionu na ženský charakter. Certifikovaný Mhm. Certifikovaný moment. Bao oh, wow. <coughs> Ty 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 <hý> <hý> Tak Diablo <hý> Když ale... tě napumpuje estrogenem a ty to nevíš, ty, hle, Diablo moment. Jesus. <hý> A technicky za to Cík Diablo 4 bude první Diablo hra, kdy Diablo nebude. Jo. No to nevíme jistě, třeba se tam nějak, třeba se tam nějak ukáže, ale ano je to teda to fakt, že to se... Co, už bude, to spachalo sebe vraždu jak už, jako jako wow, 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 <tíň> <careful>, no. <tí> Nebudeme dělat převodovkový vtipy. nebudeme vůbec tomu říkat nic jako D. Převodovkový Ano, přepře. Ne, to je, to je, to neznáš. To, neznáš, je, GSGC VT Plus? Ne, jak, jak pošla ta blbka v Nešvilu, že jo? Vytekla jí převodovka. Udělal jsou... zvuk, jak Joda. Já jsem do ten, švake. že se ti poslal ten mým s tím Joda hlusem. You guys should commit sudoku. No, sudoku. Hey, you're no. leaking transmission fluid. Jeský, moc uh, tě, proč, proč mají zrovna v tom území, joke, yes, v tom státě, yes. policisti takovou potřebu do lidí pumpovat dávky, ty. <laughs> Lepší pumpovat olovo než peníze. Jsme asi tak pumpovat dolovo, než lidí, Jury se ptá, ptá jak ptá je to teď vlastně stále. s aktivismem versus China. Je, jestli jo. sleduješ uh, Michaela Bella z Beluar News, to je game developer a hodně dlouhodobý vovkář, tak to sleduje a Activision se teďka potácí v neskutečných problémech. I když prejí ten Dragonflight nedopad špatně, tak teďka se tam dějou neskutečný bordely, vyhazovačky, proměny pozic. Nevypadá to dobře s Activisionem. Tak Já mám nějaký nem... pocit, že ten úpadek ale započal už od Reforgene. No to to bylo masi masivní halo, hm. že jo? No právě, jako dlouhodobě ten úpadek probíhá samozřejmě snad až od apokalyps možná, jo, ale od kataklizmu. Kataklizmus. prosím vás, když vás tady mám, psal mi Heidi kvůli Conan serveru, to jste nějak Už zišeli. mi psal taky, už mi psal taky, vyřešeno. Jo, dobrý, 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 dobrý. Já právě nevěděl, jestli je to nějak schválení, nebo co, co jak. Já, ho já už jsem to jako pomalu začal myslet, to teda tady řeknu na Steamu, ten server otevřeme asi pro veřejnost eventuálně, až budeme mít odehraný vlastně všechny Dungeony a tak, až to bude mít vlastně dohraný. Až to bude mít odehraný, no, ať nám to nikdo ne negrýfuje. Ne to už nebude trvat dlouho, když vidím, co jste za týden udělali, autáci. <laughs> když když jsi mě vykládal, co jste tam vymýšleli v minulou sobotu v noci, tak jako sorry, ale jsme jako... to tak nevymysleli. <laughs> Jako 400 stáje, sorry, jako. Jsi ty? Já jsem tam Jednou dával. koně ty. si tam dával. No, to jsem udělal já, ano. No? Ale, ale, nic za jsem nestavil. Já taky ne. Já jsem tam jenom upravil střechu, aby jsme a nežili já, dělal opravdu pod slámou. jsem teda nějaký průzkum a něco jsem teda objevil jako zajímavého. Mm. Jako, ale to o tom asi víš. Vlastně kousek od toho místa, jak jsme tam ztratili toho koně. No a to ukážem zítra. No, oh, řešit zítra. Já v rychlosti podívám, co se teďka bude promítat. Když už teda teďka jsme začali yes, zase chodit na yes, filmy, yes. tak teďka v Gold Classu. Co dál? Všechno mm -hmm. jsou rýrany podle... <laughs> Promítaj se nejpopulárnější filmy, jsou celý dva. Myslíte, že má cenu říkat, který dva to jsou? No, Avatar. No. A John ne, Vic. Avatar to není. Fakt ne? Ne. Dva, dva nejpopulárnější fůjde. filmy, které mají Rýrany po celý program Kina v Gold klasu. Tak to bude jako co o robotách? Ne. Tyjo, ne? Taky ne. John Wick oh, a Dungeons oh, and Dragons. Ale tak hlavně, jak hmm. tam ty lidi chodí. A tam ty lidi chodí? Strážci Galaxie asi budou dobrý, když na tom pomáhají na tom denebnet nebo kdo z nich? Dva Od, absolutní, absolutně winning, celý Sinestar Gold Class John Wick a D&Dčko. Mají všechny data a všechny projekce jsou zarezervované těma dvouma filmama, 50-50. A to je dobře, a to je dobře. Hmm. Zajímá mě, ří... jak dopadnete na Starix a Obelix, nebo ne, ten už dopad vlastně. Někteří lidé říkají, dobře, říkají jo, že to bude dobrý. Trailer to byl trash, jsem slyšel, já. Oh, no. to... Jo, už vyšel druhý, druhý no. Ne přišlo takový 50-50, je to až moc silly, jako jež až moc na to, jaký byl klasický Asterix. Mm -hmm. Kdyby to byl animák, tak by to bylo lepší že jo, teda. Mhm. Mm mhm. Mm no, jsem tam jako přišel, spíš co... mi to přišlo, že ten humor yeah. byl už až moc tažený za vlasy, tak to řeknu. Yeah. Jako kdyby ti chtěli ukázat každou minutou, že to je Asterix. Mhm. Demon Slayer má. filmový rozumíš. zpracování si děláte zkoušku. Půdíl, Von On totiž to není jako anime zpracování, on to je intermezo, ono je to intermezo mezi sériema. A vlastně Jezus, to je posun, to, ono to je reálně součástí série a proto nechápu, jak to, že se dostal do kin třetí část. Jako Může bude nebude vědět, o čem to je, já se to jako nesleduju, takže jako... Ne, já jsem ho viděl a je docela dobrý, jo, ale je to, je to furt jako pro, spíš pro mládež, ale furt to byl, uměl být docela dobře Grimdark. Mezi víc, tím obligátní Battletech starter má 4,820 milionů dolarů. Oh yeah. Myslím, Tě, ten, ty, tři, tři mušketýři ještě způsobí, mám pocit, nějaký halo kolem toho, Uh, jsou jedny, co vyšly, a jsou dobrý, a jsou s francouzskýma hercema. Ne, nekoukejte na, na, na Dark Tanyana, ale puste si ten francouzský. ten je prý fakt dobrý. Francouzský vypadal celý Oh, s eh. no, I'm interested. No, teď, na to byl trailer teďka u toho, na téhle francouzské verzi včera, v tamto jedničku. U mě ne, já dostal, vlastně já dostal, já dostal dosta, dosta, v pardubicích náborový video do ACR, abych se stal, abych se stal radistou. Mm. A pak uh, Mária a nějaký trash. S <laughs> Berbou souhlasím. No, já měl bohužel zase trailer na rychlá zběsile, který vypadá fakt jako. To jsem ještě neviděl a nevadí mi to. Já, já, já jsem fakt... to říkal minule, Zergu, že to rychlá zběsile mi čím dál tím víc připadá, jako kdyby to byl prequel pro o, šílenýho Maxe. Tak jo. <laughs> jako, jo, ale ty vtipy na tu rodinu už jsou prostě špatné. <laughs> to je, je nechutný, jo. jo. Prostě běžte na D&D, budete spokojený. Jinak Rain se bude, super, předpokládám. Jinak vás pošleme, abyste se šli stydět. Jo, běžte, běžte na D&D, protože si nám to bombne, neudělají nám žádný další díl, nebo nějaký, nějaký něco takového, tak prostě to bude zase mrzutý po Jinak další ona, 10 let. ona v květnu bude vycházet ta malá mořská výla, ty Ježíš Maria. Malý mořský Detroit, ty vole. No ne, malý mořský Detroit, kterou hraje Len si fakt nechci. Tam nabarvili koně, ne? I ten i, ano, Já i ten kůň je černý, ty když byl bílý v původní předloze. vem si, že při natáčení Rings of Power kůň umřel cringem. Ano, kůň umřel cringem no. při natáčení Rings of Power. To, z toho víš... měl obrovský halo, no. Mm -hmm. Jako Věc kdyby jen, ty někdo poslal. Takhle ten kůň je volnějc, teď vidíš, no, že o, ten svazek toho scénáře se na to podívá a... Zajímavý je, že jsem nikdy neviděl jako aktivistu třeba, že by měl psa. Všimli jste si toho? Uh, no, jednou. No. Nemají, uh, nemají. Nemaj. Zbavit toho jo? psa. Vyřešili by se v uvozovkách během chvilky. No. Tak to je jednoduchý. By si, že by na sebe vzali takovou zodpovědnost, jako starat se o jinou životní formu? Ha! No. Tam je ten problém, že píta několikrát udělal, že ukradli cizího psa a dali ho <clears throat> dá do salámu, Bezvětšina. většina. Připomíná, by jak ta blbá, akti nevím, jak blbá aktivistka začala osvobozovat ty kachny nebo housata a poumírali pou pou kvůli ní. No, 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 no ne, nebo, nebo jak, nebude, ty, jak, to, jak dávali ty žáby, ne žáby, ty želvy do té vody a pak zjistili, že jsou to suchozemní a plavat plavat. Mm -hmm. Ah, to je přesně co, to, co čekáš ty, od klimateroristů, ty bly. Ty chceš, hmm. aby ochránce zvířat si něco nastudoval o těch zvířatech? Neblázní člověče. No, e, jako mohli by mít aspoň znalosti základní školy, víš? Ale zergu zpánil. za to té peníze hmm. od, ziskovek, od ziskovek nedostanou, že se budou něco učit. Oni potřebují být pěšák. Kdyby něco hmm. učili oni, ani kdyby měli něco umět. <laughs> Já doufám, že ten Mario film bude dobrý, protože pak, pak bude mít ten důvod dát, dát, licenci na Zeldu. Ha. Ah, vlastně, ty jsi... Ty jo, ale ale Vík zraje 4D, film... 4D šachy. Vík zraje 4D šachy s tím. <laughs> Zelda film se bojím, že by asi nedopadl dobře, jako tam by ten němej protagonista byl zajímavě zpracovaný. Tam je otázka, jak a moc velký fanboy by byl Link. Já nevím, to to ale máme dvě možnosti. Může. Buď by to bylo super, anebo by to byla Halo série. Oh God. Mm. Ne, tam... Master Chicks, ne, Master Cheeks. Master když Clapping můžeš Cheeks. Můžeš jít, vem si, že v půlce her to je malý kluk, takže oni můžou vzít ty hry, které no. jsou prostě čal. pro Ale, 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 Vixi, když věc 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 věc. řekneš Hollywoodu, že má udělat film s malým klukem, je to nebezpečná konotace. Je ne, nebezpečná věc, protože Joe Biden se hned přihlásí jako hlavní ne ne, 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 on, on by... <laughs> Já si myslím, že by s no, razem rázem byla černá holčička. To bych vraždil. To černá zelda? Ne, byla vědomat, by se Blink! No jaká? já jsem to ublinknul, no, Bavili jsme se s Vampem, Tome, a kdyby náhodou to, ta Praha teď konc někdy v týdnu nevyšla, tak s tomu, můžeme stojit pustit o víkendu v Budějkách na konci dubna. It do be like that, myslím, to, to, ideální, myslím, to bude asi ideálně. Nějak... Já to nejrozumnější. Ale já no. mám teďka mám, mimochodem všechny modely nabarveny, takže můžeme vám píkovi udělat něco z Conquestu. Yeah. Možná něco když to stihne slepit. To zní <laughs> interesting. Right the pages faster, comrade. Já to nezvládám lepit, když mám dělat ještě detonku do toho, to je hrozný teď. Jo, pán já, vlastně já chce šestý titul, já zapomněl. Taký, že já, se vrlo, já teď musím sepsat seznamy literatur na přihlášky, což je pain in the ass a seznam literatury na zkoušku. Před jo, obligátní připomínka, Starcraftu je právě 25 let. Děkuju, už jsem ti na to odpověděl. Já vím, já jsem to viděl, neměl jsem na to kontu. No. Já jsem vlastně neměl ani na Warcrafta trojku tenkrát pak počítač. Jsem taky čekal asi tři já jsem v tu dobu roky. rok. Starcraftu je 25 a? let. Hey, it's about time. Byl minus dva, tě. Doporučuji všem si vzít kvalitní content, co je na Battle.netu, což je remasterovaná StarCraft 1 a zahrát si v obě kampaně, jak základ, tak Brood War. Je to úžasný zážitek se skvělým soundtrackem, super charaktery, skvělý mise, hratelnost, prostě mucho magnifico. Mimochodem, Reynore, zase jsem spustil mučeníčko, to speciálně pro tebe. Už mám odehráno několik levelů, na Unreal Evolution, na hardcore obtížnost, to je tak, kde nesmíš ukládat. You're a crazy. I'm having Fugit. <laughs> Don't stick your in crazy. Jako, ještě vzhledem k že to hraje na tom Unreal Evolutionu, který tam ohromadu věcí upravuje, že to je kolikrát i těžší v některých případech. You are, ona ta hardcore obtížnost není, máš zakázaný save, má to spe special modifikace levelu. You are mad lad a Madlat, ale už mám za sebou Nilefos uh, Nilevefos i Radigar. But the soundtrack is pulling me back in. yes. Do it. Do it. A co drahý čete, než to tady zavřeme, bude půlnoc a já půjdu chpinkat. Keď sám půjdu do pěti ráno makat. A já půjdu vpinkat, oficiálně. Uf. A co vy jste zažívali za tento týden, protože nemám moc co k tomu říct navíc a už tady upadávají lidi, protože všichni jsou ospali, protože jsou tam buď chlastat nebo se koukat na filmy, určitě jděte na D&D, pravděpodobně se vám to bude líbit, ale, ale určitě do Finity jděte na John Wick, John Wick, 4, protože už teďka jsou forsnutý Lions gente, aby napsali pětku, proto na konci John Wick 4 si nechali vrátka, aby mohli udělat John Wick 5. Ale na to, že jsme začali takhle pozdě a ještě byla pozdě pozvánka, tak přišlo hodně lidí. Já, Děkuji. jsem to udělal jako bonus, jako překvapivačku. Nevím, ne, já nevím, jaký byl strop dneska, teďka tady je... Ach, 23, to není špatný. Jsem to, to báněra, a to, od kolika? To uh, od hodina půl 30 dozadu. 1.30 dozadu. Přesně hodinu a půl Aha, tady jsme. To jsem, to jsem, já jsem si myslel, že tady jako frčíte tak jako od 8. A no, jsem já říkal, jsem přijel zprost. domů do pár doby hodinu, kino o 17.30, večeře, hodinu domů, pak jsem to spustil. Tam jsem se ani,

No, on je super, za mě dobrý. Už ty už ho máš? Nemám, já ho mám, samozřejmě, že ho mám. A mám někde pdf Já mám, já chodí předplatný modrá krev, takže já ho mám většinou ještě týden předtím, než je ofiko prodávaný. Já mám svůj Glorious Pad a já jsem si tam nadával všechny, naházal všechny knížky a pdf co mám, abych to mohl jako on, on dávat dohromady. A... Já tam ten komstar vidím. Ne, ta, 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 ta. A May the tam... word of Blake guide you on your travels. May his word be a blessing upon your travels. A... Ano. Mám t... Dal jsem si tam berzerk, akuro on je to lepší než číst na monitoru. Dostává, že... A Grey Death Legion hmm. mi zbývá asi 40 stránek, takže i. První knihy nebo jaký? O, první knihy samozřejmě nestíhám, víc. Já jsem teďka Dala, i začal. Počítaj, počít, jako... ty teďka dočítáš Thunder Rift? Jo, já, oh. jsem, já jsem si ho stáhnul, mám fyzicky, tak jsem si stáhnul digitální podobu. Samozřejmě, že ne, tíhám, ten thunder rip, že jo. Je tady systém. Já jsem, se žiju, já jsem se žiju si říkal, že si, ale alespoň v tom, v Mercenarista... To to, no, si, budu velmi oh. rychle, já tady mám tu variantu a mně se to čte daleko líp na tomhle tom formátu a hlavně nevohybám si chudinku knížku, kterou deformuju s každou minutou, co ji čtu, že jo. Of course. Hmm, toču, tak kdo se tady války. má stydět? Eh. Ne. A je tam i text to speech, kdybych byl extra línej, takže mi to může i předčítat, takže hm. technology. Wow. Tak kdybych jsem chtěl text to speech, tak to si radši zaplatím to Audible. Je pravda, Počkej že jedno. na Amazon odybu je celá Great Death Legion trilogie v, yep. v moc pěkném yep. nadabování. Z toho, co jsem si že z toho samplu, tak je to hodně dobře nadabování. Mm, se zvukama, se vším. Wow. S ambiancem. A je to na Amazonu, to znamená, že... můj účet, kde jsem nakupoval většinu svých Battletech věcí, by tam mohl mít i slevu. A hlavně první měsíce je zadarmo, myslím. Co pak ze Zergy, ty nějak judgmento? Ne, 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 já provizám ulož to kvůli vám, protože hledám Audible verzi. to, je můj judgment. Proč si tady mrmlám pod vousy, protože to nemůžu najít. Pirátská hele, audio, audio kniha Grey Death není nikde Pirátská, nebo už jsem to zkoušel, protože já samozřejmě, jelikož mám a je, a jediná fyzickou, tak mám právo od... na audio povídám. A je, a je jediná překecená od youtubera nebo něco takového, je od Grimdark Generator a ten, ten alespoň mě se špatně poslouchá. Ne, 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 on není, on on má, není on má rodilej mluvčí. On Bervo píše něco AI... A a i Adolfi, Hele, představíš. já jsem teď poslouchal tu posílal tu do já sám jsem sem poslouchal. AI ty vole. A i dubovaný, jak Trump a Ičkovi čte Art of the Deal. A to je, a, a je, víc, je to z jeho huby, tak to je autentický. Já zase jako koukám na to, mě. jak Trump Biden 11 hodin intenzivně. Joshua Graham má celou Bibli. Joshua Graham, tyka se chtěl říct právě, ty, ty j, j, jak bych to Grade Death Legion trilogy přečítal Joshua Graham. Yes. Suddenly Grade Great Legion je religious ne. organizace? Hmm. I mean. <laughs> Hele, Joshua Graham je warrior, pop of new Avalon. Change my mind. You can't. Papi. Pro ty, pro, ty, z vás, co se chtějí podívat, tak to bylo. Ale ohledně těch audio narací, pro ty, co třeba něco zajímá, uh, Gotrega Felix v angličtině. Jsou výborně a Felixus. Mm -hmm. Já mám teda problém s, s, tím autorem, co psal to finále. Vlastně teď, z, uh, s, co psal toho Slayera. Gotreka Felix Slayer. já s tom jsem vygooglil, ne. protože jsem vzpomněl na jméno. Já jsem se ho ještě k němu nedostal, já jsem teď už zabíječ lidí. Zabíječ lidí, Ale jo, známý tež Slayer jako daně. Je, uh, je to David Gaimer uh, Geimer se píše, David Geimer. A mám problém s ním, protože on píše Gotreka jako strašného s -hula. Jako úplně strašný. Uh, on, on jo, vlastně má... je to ten člověk, který napsal i Realm Slayer a tam už se chápu. Jo, to chápu, jo proč protože si směš, on, on, on toho Gotreka nepíše s tím Felixem jako v tom kamarádském vztahu těch jakoby RPG postav, kdy prostě hmm. se špičkujou a zároveň jsou prostě buddies, ale on prostě hmm. uh, píše toho Gotreka jako opravdu debila, který si s, Go s Felixem vytírá za furt. Zajímavé je zrovna v tom, zajímavé, že v tom Age of Sigmar vlastně tři, tři čtvrtě první povídky nesrájí něčím jiným, že vlastně hledá Felixe. on hledá Felixe a zároveň se na toho uh, písaře chová prakticky jak na Felixe. A což mě přišlo jo, až hnus. jo, jo, chová až až se k němu a jako je tam, Ale je tam nepříjemný to, co se pak stane s tím písařem, tak vlastně hm, jdu dál. No, já fakt, yeah, fakt, fakt, fakt mám jako problém s ním. Hmm. A tak to je otázka toho citu, no, jako k Ne, prostě oni jsou jako old friends, že jo, oni byli vždycky, ta grupa byla buddies a všichni ty, i ty postavy, co, co se tam, co se tam pohybovali, to byl Makajson, nebo Snorri, nebo i, tam I Ulrika, Ulrika, jako nebo, no, nebo ostatní. prostě Mám prostě hrozný problém s tím, když tam, když si tam, když tam prostě jako na, někomu nadávají. Jo? Jako v, ale tohle, tady, ta změna nastala v té knižní série už od té doby, co vlastně uběho těch 20 let a najednou se vrací vlastně zpátky z Kataje, jako od doby, co vlastně ukončí to mlácení se v, vlastně v Anglii a zabijou toho obra tak vlastně najednou, jakmile jde Gotrek zachránit nuceně toho svého kamaráda, tak se k Felixovi celou dobu t -t -t ti všichni trpasíci, kromě Gotreka, chovají, jako že to je ten největší totální retard. Jako ty seš prostě, jo, ty nedokážeš lít po skalách, jo, ty neumíš dělat tohle, jo, jsi moc, okay, jo, ty máš tohle, to, haha, a Gotrek no, tak jako to potichu snáší, takže jako ten... On ten, ten... Zab, zabíječ, zabíječ orků, nebo no. o čem jsi to mluvil, tak ten je takový jako slabší. Ty další je slabší. Řekl bych, řek bych výborný. Myslím mm. si, že zabíječ elfů je ro, možná i v top 5 mých Gotreků. Jo, ten, co tam, je. tam se dostanu, ale slyšel jsem samý dobrý o tom. A já jsem to myslel je ta, spíš v tom je... smyslu, že v té zabíječi orku Felix si poprvý říká, Ty jo jako já chodím s Gotrekem už pomalu 20 let tady po světě, vraždíme všechno možné a vlastně nejsme ani buddies. Jo, já jsem prostě jenom nějaký zapisovatel, který tu s tím chodí a vlastně to je tak všechno, co se mnou má. Což není pravda. Ale je to tak psaný. Sorry, že tu máme to, ten lore rambo. Ne, dobrý, ale já mám problémy, protože třeba to město zatracených, který psal tamhle ten týpek, to je naprosto nečitelný. Mm -hmm. To je tak otravné, tak prostě ušetřete prachy a, a nekupujte to. A ještě a kupte radši tu Hadí královnu, která je úplně výborná série. Si Gotrek a Felix se dostanou, dostanou a do Afriky a dělají pro, dělají pro Kalidu. Jo, prostě pro Tom King. Je v, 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 v jejich bitvě s, proti lamejském upírům. A nejen, ne že že tam, že tam jako jsou vyobrazený ty Tom Kingové úplně skvělé, tak oni dostanou jako da, ještě další partu, která na ně má dohlížet. A to je jeden Ježíš skutečný, Maria Zergu, já jsem zjistil něco hroznýho. Oh no. Ten chlap napsal The Beast Arises. No, tak to všechno vysvětluje. Jedna z nejhorších fortyky knížek. No, tak no, no to jsem teda jako s ním napsal ho... ještě čtyři další prokletý jména, jo, jak se koukám, ale on napsal tu první knížku. Nesnáším. Já to týpka tak War hrozně of nesnáším. Beast, ten nejhorší 40K, War of no, the Cringe, ano. War of the Cringe. Ne, ten, ten, moment teda měla dva to... měsíce, dvakrát. Neporazí to ani Galimen, ani Kol, ani Kadia. Change my mind. A ne, co je to orkovský primarcha? Proč jich je najednou pět? What? The, the, the War of the Beast yes. was weird. Ended with War that. of the Beast was weird. No good one. <laughs> Jako ještě jednoho dobí z žeru. Pět už ti pošli tam za dveře. že děláš power, power gaming. Inteligentní orkové, který při, přiletějí na Teru v masivním měsíci a řeknou jim, dobrý den, my vás teď oficiálně, formálně zabíráme. Jo? Protože a... inteligentní edukovaný orkové. No, tak to byly možná orkové, že jo, ty vůd? to byly krorkové, ale Jesus hell, je to velký uf a je to, jak to říká Arch, war of the big Yawn. Jo. Já, no, já to, si, to si radši přečtu tady, tady to Gotrka hadí královnu, kde prostě dostanu skvělou zábavou, dostanu tam spoustu dobrých vtipků. Mám tam, jsou tam jako pěkný vtipy, protože je tam grupa, která jako Trek Felix, eh, nemrtvá Kalidina Strážkyně a jeden nemrtvý, neskutečně naf princ od Tom Kingu, který si myslí, jak je strašně super a oni ho tam prostě celou dobu jen stírají a nakonec se vyvrbí i jako docela fajn chlap. Ale je to, to je zrovna taková jako pěkná dobrodružná kniha, jo? To, to vám doporučím všema deseti, co mám teď. Každá. Když Já, jsme tady, u těch do... dobrodružných knížek, no. Měli jsme, hmm. Máme za sebou teďka pár dobrých filmů. Já bych byl rád, kdyby se objevil nějaký adventure film, který není sračka. Je vůbec něco na obzoru? Spíš než na obzoru, řekni, který filmy by tě napadly z těch, co vyšly že by si chtěl vidět něco k tomu podobného. No tak já už jsem to tady říkal, že v těch adventure filmech. Mumie jedna, Mumie 2, no. jak jsem viděl ten low budgetový, ale neskutečně wholesome. The Curse of King Tut's Tomb, což je dvojfilm v jednom, kde v hlavní roli je Casper Van Dien. Pak třeba první National Treasure s Nicolasem Cageem, jsem z těch schlídnout. Všechno tohle, tohle téma. Někteří asi budou říkat, že Uncharted, ale já ho neviděl a prej to není nic extra teda. S, Pro, nejbližší, co se nám k tomu blíží, je Indiana Jones. A kdo ví, co z toho sakra No, I don't wanna. No. Na to nejdu, kdo ne. ví, To já vynechám. Protože jestli bude pravdivý, že se udělá reboot a bude to teď zase progresivně ženská, která bude hrát Indiana Jonese, tak to bude propadák. Ale jako... No i ty špatný zprávy o tom filmu se hrnou od té doby, co se zjistilo. Bylo že jo, jsou pro, pro, lidi, co říkají, že John Wick 5 nebude technicky, bude, protože příští rok vyjde balerína, kde John Wick bude mít teda vedlejší roli, ale v hlavní roli bude Anna de Arma, kterou můžete znát pravděpodobně z toho špatného nejnovějšího Bonda, jako ten side charakter, co tam hrála na chvíli, jak dual wielder, to MP7 s Voltrem, to je ona, takže I'm okay with it. Nevím, kdo z vás viděl toho posledního Něký. Bonda. Nedivil bych se vám, kdybyste na něj nešli, on není dobrý, ale... Můj profesor né, na kulturálky jen, to totálně jen. nesnáší a on je obrovský Bond fanoušek. To, to totálně Já to nevím, takhle. Každá scéna, kde byla, byl klasický Bond, protože i měli, měli hmm. mezi sebou docela dobré interakce s Kregem, ale jinak ten film je. Jak hmm. oh. no na příští rok? No, oh, je spíš špatný. No. Pamatuju si to, oh, Je to špatný film, jo. Je to špatný. Jo, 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 jo je, jo, jo, je špatný. To jsem a je yes, zřejmů. Má být furios. má být přímo... To je krásná rytina. Přímo Mad Max, hele. Takže kdo ví, jestli z tohohle to něco bude? Uh, Mad Max se dělají ty původní tvůrci, stále ještě. A je z toho důvodu věřím, že by to mohlo být dobrý. A bude a to s kým? Bech... Co? S kým to bude má to být jako bude, bude tam mladší Furiosa, což mi jako nutně neva. Jo, jo prequel, oh, no. je, je, mm -hmm. je, je to, je, to prequel, ale má tam hrát, uh, má tam hrát ten, co hraje Thora, Hemsworth. Říkám to správně? Hemsworth? No, Hemsworth? no, no, Chris, no. No. A on tam má hrát nějakýho, nějakýho Warlorda, který se jmenuje snad Dementus a má, má se vyžívat v tom, že jezdí na římském voze v té svalnatý zbroji tažený autama nebo motorkama. OK. Beru. <laughs> jo, že, tam, tam má být, nějaký takovýhle zase blázen, jo? V, viděl jsem to na fotkách, který byly jako, že, je tak viděli během natáčení, jo? A... 24, ale, ale jako... Hmm. Co ale dělá to dělá to zase ten Miller, že jo. Takže dělá na tom pan Říká, neště. že tam bude Anna Taylor Joy Hudis. Oh no, uh, ta to... To je Lenochodit. Anna Taylor Joy je ta, co hrála, ta, Já co vím. hrála tu v, v Norsemanovi. Jo, tu ukrajinku v Norsemenovi, jasně, no Sid, no. A... Ale ona zas není jako tak si myslím, že není tak špatná. No ale oči jsou tam, kde by být neměli. A tak, jo, ale může to být horší, může to být malá mořská výla, furt ještě líp. Já to je moje je jsou ještě Deepu, víc špatně, no. Moje teorie o Deepu a furt platí, by way way. Takže mám no, na, na to, komis, že, jo. říkáš, že... říkáš to, že Lovecraft měl pravdu, jo? Jasně, samozřejmě. Definitivně. A chce se spářit, chce se kvůli genomu spářit s princem. A vlastně chce tím, tím rozšířit rozšířit podmořský lid. Nezapomeňte, že Lovecraft napsal Shadow over Innsmouth potom, tom, co zjistil, že máme mezi rodinou velšany. <laughs> to, Nikdo by neměl procházel těma obrovskými no. a a si uvědomil, že není čisté a rýské. Znáte to Osméry. tradiční pravidlo. Ve Wales se nikdy neptejte na cestu, protože budete vyhrabávat kuchly a sliny z vašich vlasů po dobu jednoho měsíce. Ty jsme udělali z těch velša, Velšanů a Jirů, cestou zpátky jsme poslouchali muziku v umě v autě s klukama a bavili jsme tak se tam. o tom, že hrál mi tam jako metalovější předělávka o Cranberry z Zombie. A já jsem říkal, kluci, já jsem celý, celý jako svý raní, raný život si myslel, že to odkazuje na jugoslávskou válku a ono to je, ono to je Irsko. Já jsem prostě furt žil v omilu. Ono to jsou The myslej, Troubles. Že, že, to vlastně odkazuje na Jugoslav, na Jugoslávi a ne na I, Irsko. Takže jsi prozřel. A tak já jsem si to uvědomil už nějaký leta dozadu, ale prostě mi to uh, přišlo takový jako, že přece jenom v té se děli asi horší věci. Než je to široce mě. aplikovatelný. No je, no, je. Když jsme, když jsme, tady píše Gotre Gurnison, nabíj kozlice. Objednal jsem si mušketu. Jako na... Budeš mít plop mušketu? Po ja. Potato gun, no, Jako normálně larpovou. <těk> už... Bude mít asi 1600 mm na dílku. <těk> s pažbou. <těk> Takže to bude docela dobrá ústěvá rychlost. <těk> A ah, Brandon Herrera na Instagramu. Ok, chlapci, už jsem jako definitivně se rozhodl, že AR-15 je nejlepší zbraňová platforma na světě. Jo, je stále ještě apríl. V Americe. <laughs> aj, aj, aj. Jo, že... Toto když řekne Brandon, tak ne. I ain't having that shit! No. Nope. <laughs> Jo, počkej, to, to, je ta fotka, jak, v to má ten růžový senak. Jo, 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 jo. Jo, ja, jo, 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 It is. A, ah, to strašně hodin, asi, asi, asi vás opustím dneska. Utíkej. O, oh, v pohodě aby jsme zítra byli použitelní aspoň trošku. Jo, já taky půjdu, máme 10 minut po půlnoci, tak jsme se popojili o D&Dčku, běžte na to, udělejte si na to názor, je to dobrý, je dobrý, že to existuje a jestli to donutí další producenty, aby skočili na fantasy filmy, bude to big happy. Rozhodně nechceme mm. další Rings of Power, rozhodně nechceme další Blood Origins a ani další Netflixový zaklínaček, který bohužel dostaneme určitě. A rozhodně ne Willow a další takový ty bokovkové sračky. Ale další D&D Šel bych, jo. definitivně. Za mě, Jef, určitě, šel bych. Určitě. Wood? Určitě, jo. Tak jo, borci. Good night. Good night. Good night. Good night. Good night. Dobrou noc.